Dámy a páni, 50. diel Rekastu, je to znovu Petr Kraus, a.k.a. Peťa TV. Čau. Veľa ľudí ťa volajú Pýta TV, čo je to správne? Ani jedno. Je to Petr, prosím. Je to Petr. Čau, Petře. Čau, duša. No čo ty, my sme to teraz mali 3 čtvrte hodinu small talky. Takže sme si všechno řekli, takže na schole. Čaute. Dobre, veľa ľudí sa ťa isto bude pýtať a verím tomu, že keď si otvorím community tab, tak sa ťa budú pýtať, že prečo vlastne si líval celkovo YouTube. Tyva, mě to asi nebavilo už, no. Nebavilo? Tak on to bylo vidět na těch posledních videích, že já jsem to vlastně mrdal, dělal jsem to jenom pardon. dělal jsem to jenom proto, abych to jakoby dělal. Prachy z toho nebyly žádná hitparáda a člověka to tak nějak vnitřně nebavilo. Takový to suchý v období, kdy se fakt nic moc nedělo. A upřímně, já jsem jako zkoušel něco jiného než reakce, ale nic než reakce neumím. Takže jsem byl v takový tý blbý přechodný době, že asi kdybych to prokousl, dělal bych si haha Sniper Wolf. No, tak kámo. Tak bych vydržel prostě půl roku, než se objevila Shopaholic Adel a mohl bych to milkovat jakoby veselé dál. Jo. Ale ty jsi měl průsera i to, že těbe vysloveně YouTube jakoby docenzuroval dohoven. No úplně. Jako ty si mal pitnuté komentáře, ještě si tam mal nějaké strajky, ne? Všechno žlté. Všechno žlutý jsem měl. Nejhorší bylo ani ne to, že bylo všechno žlutý. Tak jako když je to žlutý, jsem si dobrý, jak jsem to asi někde přehnal. Jenomže já jsem to měl žlutý. Ty první 3 dny, kdy prostě ten největší nával, že z těch suggested, jsem byl žlutej a pak přišli, je to v pohodě. Já to máme šubo tam, ty to máme těž, no. Šubo tam a ve chvíli, kdy jsem to nahrál, jakoby, jak on se jmenuje, unlisted, prostě, že to, aby to někdo prověřil, tak ale pak mi to zabilo absolutně jakýkoliv dosah. Když jsem dal, že z neveřejného jsem to prostě mrsknul na veřejný, když to zezelenalo, tak mi to zabilo úplně všechno. Tak jsem byl v takovém jako v blbým mezičase, kdy jako je to tak, nešlo. No. No to je dobré. A co jsi šel robiť, keď si teda skončil s YouTubem? To já jsem se flákal hroznou dobu. Fakt? Jo, já jsem mu nedělal vůbec nic, tak člověk si odpočine, nemusíš ráno vstávat, že ty, prosím, ať tady něco proved, víš co, tak je to takový, že se jako odpočineš a teď v podstatě dělám v obchod marketing, nic jako náročného. To, co mě ten YouTube naučil, tak jsem tak nějak pobalíčkoval a prodal prostě na kšefty, no. Nice. Takže nové si marketák někde? No, nějaký PPCčka, e-maily, trošku offlineu, jo, ten offline, mě to moc nevyhovuje, tam sypeš prachy do něčeho, co v podstatě nemá žádné jako žádný lídy z toho většinou nejsou, nebo mě to přijde. Sejí to pár korun, jo, je to dobrý, že v balíčku řekneš, hele, reklama v novinách, 1500 za měsíc, super. Ale nemá to absolutně. Nemáš statistiky, že kdo nemáš, to jako ono, ani z toho Google to není úplně jako nejpřesnější, ale aspoň něco, jo, než to, když prostě uděláš leták, který nemá nějaký jako special code, nebo takže životě nezjistíš, že si to k něčemu bylo, nebo se zbyl jenom jako vidět, ale stojí to pár korun, takže mi to se dá. Dobre, takže prostě si těba už sralo, že robíš dokola iba reakce jak kar. No což o tom, ty reakce by nevadily, kdyby tam byly ty čísla a ten dopamin rush z toho, že jako na to někdo kouká, to někoho zajímá, ale ty, když vydáš video, má za den 6000 views a třeba by se pobavili nad komentářem, ale máš vypnutý komentáře, tak ani nevíš, jestli to jako bylo na hovno video, nebo jestli prostě to nikdo neviděl, ale nějak mě to jako, neměl jsem z toho nic, že jo, když bych měl aspoň ty komentáře, tak mě trefí to, že to ty lidi někoho bavilo. Ale to pamětáš, se ne... Až si pamětáš, kvůli čemu ti vypli komentáře? Ani ne, z jednoho dne přišli všechno vypnutý, nazdar, nešlo to zapnout. Toto má sere najviac na tom, že většinou času tě ani nepovědě, co se posralo. Za problém, no. A přitom oni to týzovali, já si pamětám, že oni, keď vyšel žltý dolar, tak rok a pol na to, bylo, nevím, či na Twitteri, alebo nebolo náhodou YouTube video, kde oni povedali, že budou dávat vždycky k žltému dolaru report, vysvětlení, že vlastně. Za čo, veš, konkrétně. No, hádaj. Pak zjistili, že kucí nevědí, za co to je, že jo? Aha, zdraví tě, Sibiřan. Sibiřan, nazdar. Jsme akorát se bavili, že si prevzal štafetu po Petrovi. Jasně. No dobře, Petře, tak pojďme na to. Pojďme začít tak, jak by od píky od začátku, jak jsme se například my spoznali. Ty vole, já ani jak nevím. Jak si na to vzpomínáš? Já vím, jak jsme se poznali. No daj. Já si to vybavil, protože Slážo, ještě no. Než mu bouchnu, než ho zazdílal Gogo, že jo? Já jsem někdy objevil Sláža. No. Napsal jsem mu, že dobrý prdel sranda, tak jsme nějak na Skypeu něco hráli. Pak ho zazdílal Gogo, ty ses tam připojil ještě se Semisterem, že postupně a nějak jsme jako operovali. No. Takže... My jsme zostali taká partička, jsme zhrávali lolko vždycky po večeroch. Všechno možný, no. Lolko nejvíc, no. Jsme hráli. Najviac lolko vždycky večer. Já si pamatám, že vždycky večer jsme se stretli na Skype ještě a hrávali jsme lolko s tím, že tam ještě byl Twisted Tree Line, velký shoutout starému lolku a teraz už to stojí za kokot. No, a takto nějak jsme my robili aj videjka, a ty si aj Minecraftoval, aj lolko jsme robili, aj spolu nějaké. A potom v roku 2016 přišel ten boom, kdy jsme si povedali jebať. Já si to úplně vybavu, já jsem odmaturoval a už tam nebylo tyve žádná vidina, že to k něčemu někdy bude. Říkám, tak se půjdu někomu smát, že? Tak jako pro srandu. Že už jsem v tom neměl žádnou kariéru, žádnou vidinu, že budu další Minecraft. Ahoj, víš to, že nebudu dělat pro děcka.
Začal jsem normálně dělat s chlapama, který by mohl být můj táta dvakrát, že člověk trošku přivostřil, takže pak jsem si řekl, mrdám na to, natočím to a ono to během tří videí nějak jako fungovalo. No, já jsem začal robit ty moje komentary s gameplayem. To prostě malo tiež u mňa strašný bum a ty si vlastne hneď kúsok od toho si začal robiť to práve s týmto halným nápitom, tie prvé oné reakcie. To je z Tigru, ty vole, asi Tom za 15 ajček to tam bylo. Ale ja som to stratil niekde pri stiehování, nemohol som to za boha najít. A ty vole, to nenajdeš. Nenajdeš to dneska. Existuje na internetu. Ne. A teďkom po 5 letech jsem to objevil, prostě zmačkaný, někde zahozený, osiflený, je to celý nějaký. A zase nevím, kam jsem to dal, že jo? Já jsem si to nehal, že to je Holy Grail. Je to reakce, tak, no. takže... Reakce, kámo. To byly dobrý časy. To byly skvělé. To si prostě zapol, si Audacity? Ty, já jsem nejel s Audacity, že jsem tím neuměl. A, okay. Já jsem si koupil do iPhone, tak ví to, jak to tam strkal, vypínal si to, jo, a dělal jsem abych to napároval, stejně mi to občas nesedělo, že jo. Tak já jsem to mal jednoduše, já jsem mal gameplay, já jsem prostě celé dny jsem hrál hry, kámo. No jasně, no. Takže já jsem dal iba nějaký dobrý gameplay, sa mi podal, dal jsem Alde v 10, sa mi to uložilo. Tyve Nvidia zlatá věc. Presně, krásná Nvidia a potom jsem iba zapol Audacity a pičoval. No. A máš klid, veď. To byly dobrý, jednoduchý časy. Jednoduše, jo. Nikdo nevěděl, kdo seš, nezvoní ti děcka doma, veď už ale. To bylo krásné. Jo, časy to byly fajn, no. Ach, ja. No a potom prišla tá zloba, potom sme to... Vieš čo, to bol... Najväčšia sranda pri tom bola, keď sme fakt boli zmierení s tým, že toto sú naše posledné videjka. Přesnime. A že už na konci tak končíme a máme to píči. No a potom, tak, potom to vystrelilo a začali... Začali všichni potom... Presne. Takže my sme chodili, aby ste vy mohli behať. Přesne. Jo, no dobré, my sme boli, ale akože, keď si to zoberieš, my sme boli dosť takí YouTube-oví underdogs na začiatku. No to je ono. Všetci okolo nás proste rástli a všetci proste... My tam lolko? A my lolečko? Lolko. A my vždycky na to, jak sme hrali to lolko, iba, kámo, ja neviem, ten YouTube úplne... Do roboty zítra. Jo, a ja som tiež úplne... Ja po tej maturite idem asi do Anglicka robiť, ale neviem. Časy, a potom marec 2016, čau. Tě. Začalo to, no. Ježiš, no. Bolo to úžasné. Fakt, to Míša niečo dojebal, zapol si kameru. To bylo jednoduchý, každý den někdo. Hlavně ty lidi na to tvé nebyli zvyklí. Takže jsi natočil, a on, odpovídám, ty vole, to si nenechám líbit. Presně, presně. Jen zbrečí ve sklepě, ty vole, popřejmě do toho. Jo, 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 on tě ještě vyhrážal. No jasně, ty Datel za to může. Jestli někdo nadával, tak poděkujte Datlovi, ty vole, tedy by držel hubu a krok, ty vole. Ja si pamätám, že to bolo to vtedy hlavne niekto natočil reakciu na niekoho a to nebolo iba, že sa to držal na YouTube, to išlo. Všude. Na Facebook, to všude, to. Ty, no. Vtedy iba vlastne na Facebook. A ja si pamätám, že teba vyhrotil Datel, že ťa chce dať na súd kvôli tomu videu. Tak sa doba zmienila, veď. Dneska by mi urval hlavu na rústiáku. By ťa vyzval do klešu. Pokousal. Ježišmarja, skvěle, skvěle. Jo, jako, říkám, v té době na to ty lidi fakt nebyli zvyklí a odpovídali. No. Dneska vědí, že když držíš hubu a krok, tak může dělat v podstatě cokoliv a ty lidi tě nechají bejt za chvíli. No. Jo, dneska už jsou fakt, je to také viac časté, že jsem někdo v kuse s někým hrotím. Máš někdy aj něče také vážnější, že tě chceli dát fakt na soud, alebo že ti něco přišlo? Jo, občas nějaký rodiče vypisovali, říkám, dejte, hele, sociálka je hnedka vedle, já tam potom stavím, že zanedbání péče o dítě, protože oni mají zodpovědnost. Je to... Tak já jsem nikdy nebyl takto ostrý, že jo, ne? Ne, já jsem říkal, já říkám, hele, dejte, to dítě to udělalo samo, vy jste za něj zodpovědný na internetu, já to budu vidět. A ty lidi čeho fungovalo, protože vem si, tak jako to, že tvoje 12-letý dítě natočí něco na internet, je vyloženě chyba rodiče, jako selhání, že taky jsi zodpovědný za to, co dělá. Jako, jsem se tady jako otřít, pardon. Divoký no. Pátek, víte, jak to je. Nám vravil Vláďa, ale keď tu bol minule, že ty si taký, akože, že si vždycky dupneš, že aj keď ste mali platiť nájom, či čo? Jo, jo, jsem jako trošku protivnej jsem bejval. Dneska už jsem víc v klidu, ale furt jsem čůrák, jako tady v tom. že vám došla majitelka bytu pozrieť byt a ty si ju poslal do piče, že si ho nepustil vnútra? No jasně, tak musím si ohlásit, já nevím, kde oni přišli na to, že se tam objeví v 10 večer, jako v normální všední den, jakože se rekognou na byt, říkám, pičo, objednej se. Musíš teda vědět dopředu. ale vemte si, jako ten... V občanský zákonník není jen tak pro prděl, OK? Takže prostě... A to, kdyby se stalo dneska, už by mi se úročí je kauce, tyve, to by dávala bába. Tučná se jmenovala. Tučná se jmenovala? No doopravdy se jmenovala Tučná. Šaudem paní Tučná, ty. To je týčinek. Ne, tohle, ne, nebudu říkat story, oni platí. Ne, dobrý, klidně to povedz, že ti to nechutí. Je to pěkně hnusný, ty. To je taková kulatá levná, ty. Ale fungovalo to. Jsme jeli do Chorvatské kábo, říká, ale dej si to, to je koule, ty. Říká, tak tomu, hořký to je úplně stejně, ne to povoněný nějakou dobrotou. A ty, a seš potom. A jedeš, víš, na to nejseš zvyklej, ty. Ne, pan Bocka, že mám ruklo. Jasně. 15% sleva aspoň tam je.
Není. Není? Full price, bohužel. Mm. Život. Mm-hmm. Tak hele, Praha něco stále, že? Právě. Hele, může si vzít 20 nebo může dát 15, co udělá, že? Hele, jak se mu kroutí v obličej, že? Kurva, já to, asi mám zajtra ona, už jiného sponzora. Vědí, kde máš studio, nebo ne? Vědí, ale... Tak jsme na Žižkově, takže nás potkáme v Koděvce. Moje! Potkáme se na Koděvce na Techno. Kokot! Je neděle, tam to bude ještě žít, ty. Kámo, má tu doxně, prosím, dojde na podcast, doxně má tu... Počkej. Adresu vám neřeknu, nejsme na Koděvce. A já. Jsme, nejsme. Hele, pod náma je Techno Party. Kurva, Peter, sleduješ ještě YouTube? Hele, jako občas se kouknu. Kouknu na toho Sibiřana, ten je takový jako urvaný, jak mi na začátku, tak to je takový jako hodně surový, jo. Když se kouneš, všichni, co dneska dělají ty reakce, kromě jsou všichni takový jako uhlazený polišt, že prostě jako, aby to prošlo, než to on je takový jako hodně oldschoolovej, no. Sedí tam s tou obyčejnou kamerou, tou jak on se jmenuje, kuklou na hlavě a jede jako tvrdě relativně po těch lidech, no, což je relativně sympatický. Oproti ostatním, kde je to fakt jenom podle mého názoru. No, jasné. Chápem, co myslíš. To jako... Jo, Sibiře, já bych chtěl zažít v té ére, kdy to ještě bylo jedno, co pověš. Že čo by tam... Ty vole, no. Veš? To by bylo hodně divoký. Ale on má vtedy kámo 16 rokov. To chudák, možná ani to ne. No, tomu ver. Koľko... Hej, Sibiřan, keď si v čete ještě, tak koľko si mal roku 2016? Rodné číslo za to poprosíme. Rodné číslo, meno, priezvisko a adresu. Přesně. A jestli máš zaplacený povinný ručení. Počkáme na odpověď, ale tam je delay. Takže to ono. Jo, takže Sibiřana hlavně koukáš. Sibiřana sleduju. A pak občas na nějaký bizar, když na mě vyplave, víš co, čeklouda cvičení a tak. No, víš jak to. To na každýho vždycky dropte čeklouda, že ho prostě nedává. Ale já jako fakt na to český moc nekoukám. Ale tyve, checkload, no. Já jako teraz som všímal tu kauzu, jak zakazoval ľuďom reakcie a nakoniec vlastne to vraj bolo úplne inak. 15 mu bylo, teda. 15 ti bylo? No to už mohol točiť. To už si mohol točiť. Česne. Ja som začal, keď som mal 15, bratu. Ty si spal dobu. 2011 som začínal, bylo keď bolo 15 nebo 16. Tak to vlastne, ty si bol ešte viac OG jak Gogo. No. Ty si bol ešte rok pred ním. Ale já jsem byl v takový té první vlně, jsem začal když po Minecraftákovi. Ne jako v té vlně, kde byl Minecrafták, ale v tom po něm, jak byl Kogi, jak byl ten... Kámo, Kogi! No. Ježiš, mind movies! No. Jaj! Minuj, ty piče! Minuj! Vždycky za to k tomu vrátíme. Jo, takže to, takže... v téhle době, no, 2011, prváku na střední, no. Mm. Si ešte, teraz som si nedávno spomenul, a mňa vybehol na Steam, že ide hrať Gry. Pamätáš si Gryho? Jo! Kámo! Shoutout Gry, môj boy! Kto si a Boy Boy, nebo jak sa nedávam si. Áno. A ešte jeden, ja mám na Facebooku, občas mi tam vyskočej, ty vole. Kámo, jak sme hrávali CSka v kuse a koko... Ježiš, to bolo tak jo, pekné. Nič iné ťa nezaujímalo, proste. Ne, no, ty ve. Prídeš, jedeš a odcházeš. Proste po večeroch a fakt do druhej ráno CSko grindiť jak pes, potom trošku lolka a ideš búvať a zajtra to isté. Bože, to bolo tak pekné. Do reality. Fuj. No ale áno, akože k tomu, ja som teraz kúkal tú srandu, čo sa dialo s Čekladom, že zakazoval reakcie, potom on sa k tomu nejak vyjadril, že vlastne nezakazuje reakcie, ale prehnané clickbaity, ale kurva, každý robí prehnané clickbaity, vieš, a obzvlášť on, keď on robil najviac... Dobré. Ja som tu tieho 3-hodinový reakcie, no. No. Akurát prišiel aj donate. No daj. A co říká Pěťa na Čeklouda je výroky poslední době? Hele, já vůbec nevím, co Čekloud říká, to mám vždycky jen od Sibiřana přetlumočený, že? Že mi vybere z té hodiny to, co jako je vtipný, pak na to prdím na zbytek, no. Jako není to, já proti němu vyložení nic jako nemám, ale jakoby já furt mám ten attention span jako zlatá rybka, jo. Furt jako víc mě baví ten short form koukat. Jasne. A nemám čas se tím prokousávat, jako co mi řekne, no. Že tak zkomprimovaná 15-minutová reakce je pro mě jako ideálka. Jednodušší a není mi 12, abych si neudělal vlastní názor, že prostě vidím něco hlavního, vím, že musíš to nejhorší a nejlepší osekat a zbyde ti zbytek, což tak nějak má, no. Hlavně žádný přehnaný clickbait, prosím, ano? Žádný přehnaný clickbait, reakce, jak bude... Kerry a továrna na zabíjení děti... ČO?! ČO?! Diváci, Kerry mu vybrali na rozbor, něco neuvěříte. Konec stránky, kde úchylové ukazovali pindouri. No, jak se to snaží ohebat svůj... Reklama. 5 osudových chyba do Hitlera, no. Tak to... 5 osudových chyba do Ale byl jako dobrý kluk, plán byl dobrý, ty vole. Plán je ano, samozřejmě. Vlastně, to máš, jo. Vždycky čekl od vypne, ty vystřelí pravici, jenom aby to věděl. Keby mal celý čas webku, tak znamu, že pravá část těla není vidět, a jde furt toto. Bože môj, krásne. Necháme Čekla. Jasné, a zahraničné, kúkaš niečo na YouTube, či vôbec?
Tyve, moc ne. Je to takový, jako občas na mě vyskočí někde nějaký drama, že jako někoho hrotí. Docela mě baví ten Patrick CC, ten dělá takový, ten je dobrý. Bavil mě ten Jake Tren, než se nějak skurvil, začal, to je takový ten, co dělal ty dokumenty, než začal najímat někde z toho, že jo, z Fiverru divný lidi. A on to nebyl ten, co potom to tak nějak jo, skemoval, že jo. No. Ale bavil mě na začátku, když to dělal ještě on, pak si najel ty divný indie, hello my friend, I'm calling from IRS, send me Google gift card. Tak to mě docela bavilo. No a pak takový ty klasiky, no. Alex Jones a takovýhle teplý ryby. Brátu. Jaj, bože. Nice. Na zdraví. A ja som k tomu... Je dobré, okej, okay, takže YouTube ako taký kúkaš hlavne short for me a teda čo dáváš, keď kúkaš entertainment? Alebo hráš hry, alebo čo? Ne, vôbec nehrajú hry. No. Ty nehráš hry? Ne, občas mi niečo chytne na telefonu, že si chvíľku zahrajú Pokémon Unite. On je gone. Ale to je takový, přijdeš domů, sedneš si na hajzl, jdeš se vysrat, zahraješ si prostě dvě hry Pokémon Unite, 10 minut odcházíš. A to je no. Pokémon Unite, to je to lolko s Pokémonami? Jo, taky to lolko s Pokémonami, okay. To mě docela bavilo chvilku, jenomže říkám, já u toho nevydržím dlouho, hlavně všechno je to, když se dostaneš za nějakou tu hrnce, začne být prostě za paywallem a to mě odmítám ty double tirint a někomu něco platit. Ale je to jednoducho spravené. Je to jednoduchý, ten jakmile přijde ten skurvený Apple Pay, ty vole, do toho, tak to skáče, ty vole, počkej, nebude mít Fortuna, ty vole, si můžeš dobít na automaty. Oni Fortnite to má, že tam ani nemusíš potvrdit platbu. No jasně, my si stáhnou sami. To má PlayStation, to má taky, ty zapomeneš něco odhlásit. No jo, ale tak to je subscription, ale... No když si ho přidáš do storu, tak už se tě to ani neptá, ty vole. To je pravda, ale například na tom Fortnite vůbec to nepotřebuje, když už to tam máš. To je prostě strašné. To je tak rychle. To jinak podle mě Fortnite má nejrychlejší urobené in-game purchases zo všetkých her. Ty si než rozmyslel, že to vlastně nepotřebuješ, ty máš zaplacený. Už jo. Máš dva skiny, čau. Faktura už letí, ty no, ani nevíš jak. Iba thank you for invoice, e-mail, že čau tě. Značíš dvakrát a už to stahuje, ty máš. Žádná blokace v bance, rovnou. Takže ty jsi iba mobilní hráč. Ne, jako neříkal bych hráč, je to o tom, že prostě sedím, čumím na TikToky, nebo nečumím na TikToky, na Reelsy, no. Tak tam je takový divoký. Kámo, tam je to ty reel, ty komentáře, tyma, to je výborný. Ale aj content, my jsme tam mali s Romanou, my jsme tu seděli a prostě jsme to kukali a my jsme tam mali iba vozičkárov. Iba... Poláky, já mám s Romanou. Kurva raketa, Bober, ježa skurveného. A furt něčo, hlavně je tam je strašně často tělesně postihnutý. Tak já mám problém, vždycky dostanu. Kusel nějaký trupik, iba bez rok, bez no. Ty jsou dobrý, no, retardní. Petře! Ale počkej, jako, já mám problém, že... V Robloxe. Já se vždycky jako proklikám k takovým těm ujetým konspiračním teoriím, že začneš v klidu, Andrew Tate, Alex Jones, to je taková jako standard v pohodě, zasměješ se, ty vole, pak to začne, ukradli měsíc a takovýhle pičoviny, jako. No ano, výborný, takže ty si presedl na mobilní content, Petr. Jo, je to jednoduchý, no. Ach. Já fakt jako nemám čas si sednout a prostě 20 minut něco čumět. Občas si pustím prostě v autě podcast. A to je tak jako strop nějaký. A jaký podcast například? No, Joe Rogan klasika. Jo, docela mi bavili opravdový zločiny, když to všichni disujou, tak ty holky byly relativně vtipný. Já právě, že moc, takto, já jsem, mě strašně rozmaznalo Vražedné psyche. Aha. To jsou Slováci, čo to robí fakt, že to je krásně napísané, má to aj časti, kde sa priamo jakéby hlasovo prehrá to, čo sa stalo v tom onom a je tam aj forenzný psychiater, čo to analyzuje. A jasne. Je to strašne dobré. Ja som si potom pustil tie baby, opravdové zločiny. Jo, opravdový zločiny. A to ja nedávam, to mi nepríde, že sú dve čajky na kave. No, no jasne, to mne na to práve zase baví, že ty okay. Si připadáš, ako kdyby tam s nima sedel a oni řešili, jak okay. Niekto prznil malý jeti, že tak je to ako... V Robloxu. A ja Vláďa tu pominule. Počkej, potvrd nám story. Hele, v klidu. No. Většina lidí si myslí, že Vláďa kecá, ale 90% toho, co on vypráví za ty příběhy, se stalo, že Vláďa magnet na průsery. Jo? Ale je, Vláďa, to je pravda. Vem, my jsme šli třeba do baru, my jsme byli na Opatově, vedle nás byl studentský bar El Magico, z Prahy, jestli to znáte. Ano. Já tam v pohodě chlastám, bavím se s těma týpkama najednou. Vláďa, jdem zbýt, vole, a odcházej, říkám, co je ty vole. Ale hned, Vláďa vždycky kamkoliv jsme šli, tak on měl problém. Kvůli čemu nevíme? Nevíme, jen... Víš, jak kouká Vláďa. No takže prostě občas na někoho blbý. Takhle, no, a pak je chytrý občas, že jo. Ale jako, říkám, 90% příběhů, co on říká, se doopravdy staly. Znáš, trošku to dofoukne, že by to bylo vtipnější, no, že jo. Jako, ale ten 13-ročný chlapec. Byl tam chlapec. Ty jsi byl fakt bez trička. Jsem u sebe doma do píči. Může být rád, že jsem byl nahulenej, nebejt nahulenej, jako si jedu, že je malý zmrt, co dělá kurva u nás doma, ať vypadne. To jsem řval po nějakých holkách, tam se byl Tomáš Lukáš, vole, jako ta fitness mrtka, jestli se pamatujete. Tak on tam šel s nějakýma dětma k nám pod barák, že jako jdu zazvonit, že si to natočí, tak jsem po nějakých malých holkách řval, chcípnu a jdu do píči, že jo, jako.
Ja som s těma dětma fakt nesral. Ale ty fakt nikdy. Ja si pamätám, že raz som u vás bol a pod balkón, ty si ma tak dosť nízko balkón, že si videl. Patro, a tam čakali nejaké decka opäť. Deti oprele! A malé deti, fakt, že malé. No jasne. Lebo tam bola škola alebo niečo. Jo, hnedka vedle nás bola škola. No. A by to oprele! A tam úplne v trenkách vybehol. No říkám, ako ty pevne ešte si, že som bol nahúlenej, no. Inak ako, ja som bol fakt ako agresívny na ty deti. Jo, něco jiného, když se chtěli vyfotit, pokud jsem teda nežral, to jsem byl taky dost protivnej, ale aby někdo lezl k nám zvonit jako na dveře, to fakt ne. No. Já těž nemám rád, keď jsem prostě v nákupáku alebo aj v reštaurácii, žerem, fakt no, mi teče z huby to jedlo a ty ľudia na mě, že můžeš fotku? A já, pojďme. Říkám, jako byl jsem fakt protivnej na ty děcka, no. Jsem doma, chci být v klidu, a tak jsem byl jen v trenýrkách, no. Že by tady jsem měl ty trenky, jako. Keby si nemal ani trenku, to ty nás rozličávaj ma. Tady se to tvoří. Ach, bože, Petře. Takže říkám, jako Vláďovi storky z 90% jsou real a těch 10% je jenom, že tomu dáš jakoby třeba to trošku spice. Jinak. No, ale to třeba jinak naporcuješ trošičku, jo? Že třeba mezi tím něco, co je nuda, tak to dáš do piči, že to si vystřihneš. Jak vidíte, jako keď si No, ale jinak jako obsah jako primární se většinou stál. No. Takže chceme ještě vyjadrení Jirku ohledom privatu a bude to všetko dobré. Každopádně, čo by si podle teba točil dneska, keby ještě točil? Takže asi reakce. Já bych Sniper Wolf. Na TikToky. Ty vole, short form bych tam sypal, tyve, zaplatil bych si repurpus a jo, ty vole, sypal bych to všude, ty pičo. Tak to správ? No přemýšlel jsem o tom, že bych dělal takový ty fakt jenom pičoviny jako na short form a pak bych to jenom, ty nejlepší bych pak naformátoval do jednoho dlouhého videa a poslal bych to. To správ, ale reálně, aby tebou, však čo, nemáš čo ztratit, reálně. Nemám, no. Jaj, no čo tam píšu ľudia, máme nějaké otázočky, alebo aj donaty tam vidím. Donaty. No. Psychovár píše, pamätaj, brata v dupe. Brata? Badovice Goats. Potom Martin Sosk, Sigma Meeting, už chybí len Sibiřan. Kámo, to by bola jaká rotation tunak. Že by som bol ja, ty Sibiřan, ešte kdo z tých reakčných legend starých. A Ponina, Pstruha, Pstruha, ale akože reálne bez randy, ja by som si z Pstruha vypočul. Akože, a on byl dobrý kluk, ako by sme sa potom začali normálne baviť a zase, jo, ty názory, to je jak ten posraný Andrew Tate, jako ono ve finále, když osekáš to nejhorší, jo, ta klasika statistická, vezmeš spodních 20%, horních 20% a těch 60% je většinou pravda. No. Že jako, kdyby to podával víc lidsky, tak by ho i ty lidi víc brali. No. Měl problém, že on byl hodně tvrdý už v té době. Na ty, jo, nás to lidi vždycky tak nějak brali, protože už jsme byli takový jako zaoblený, než to on prostě smrt. Ano. Ještě v hodině a půl nesestříhaný, smrt to je. A takhle tam seděl. No skoro já si myslím, že Pstruh to aj dojebal na tom, že on začal strašne dobre, že fakt, jo. Že vyhlasoval všetkých. A to není akože zle, však niekto, každý potrebuje reality check. Jo, reality check sme dostali taký vodin. Ale on, jak rýchlo vybuchol, tak on začal byť dosť akože už uletený. Podľa mňa tam trošku aj ego bolo určite. No tak určite, tak. Akože to je pochopiteľné. No, kdo nebyl, že? Taky sme mali v období, kdy to proste zapalo. Presne, kámo, sme boli proste čuráci úplne. Ale no na tom sa aj sa, ale zapalilo, že on nedal si tú brzdu. Že on nedostal reality check. Vlastne. To je to. Ale zase na to se to chápu, vím si, že on jakoby oproti nám bylo 20, jemu bylo prostě 27 a on jako co kdybychom my dva říkali, on si to k srdci nevezme, to co mu říkají nějaký 20-letý čuráci, presně, prostě presně. Co jako nikdy nedělali, sedí si doma v pokojíčku a nazdar, že jo, než to prostě, furt jsme byli děti, takže když byl někdo rozumnější, tak byl ochotný ho nějak jako poslouchat, ale to on neměl, že jo. Ale kluk to byl dobrý, jako my jsme si pak rozuměli normálně, že jsem za ním občas zajel. Fakt? Jo, do hlavy pohoda, vidím do náměstí. Mali jste jít do Clashu. Daj mi čas a adresu a budu tam s Peťom mile rád. Tak už tady byl najednou. Ne, nebyl v Bratislave. To studio si ty ještě vlastně neviděl. No, tak to už ani nikdo neuvidí. Nitus, jsem tam zahlít někde. Nitus, aj fusy máš tak. Aj fusy máš tak. Aj kuty máš tak. Já jako se vidím, jak dám na ten Twitter nějakou fotku. Koupil jsem si nové větší do Fortnite. Ano, to si vidíš, sleduješ Nitusa? Ne. Kámo, jeho Instagram, jeho storky jsou iba o tom, že si v kuse kupuje něco do Call of Duty a do Fortniteu. Ale bože, něco žere. Nic jiné nedává. Tak to má furt stejný, no. Předtím měl šejkat, tyme. No a potom, já si doteraz pamätám tu Nitusovu storku, jak ležal s tou hlavou prostě v tom trávniku a o dva týždně potom z psychiatrie tam něco postol, kámo. To jakože není halus. Tak taky měl problém, že mladý kluk hodně peněz šejkat, ty vole, pejsej v karty. Shakes and fidget, love. Jo, jako nevím, neříkám čísla, ale Vláďa se s ním v té době bavil, že jo, a nebyly to úplně málo peněz, no, co prostě v 16 vyděláváš, ty bez vojebávání na pejsejvkách. Poor guy, lebo on byl fakt jakože vtipný. Že? Jo. Ale jakože už dverím tomu, že teraz už dobré, ale ty vole, čo to se s mladým urobí? On si začal kupovat ty prstěně, reťazky no, a toto všetko. Asi kouřit nějakou trávu, posypávat si nějaký prášky na bolest, ty vole, ono ti to jako semele, no. Poor guy.
Každopádne nech sa mu darí. Přesne. Ideme ďalej, dámy a páni. Kľudne sa pýtajte na Petra, lebo toto je jedine, čo tam... No? No. Dáme si quest, že vymenuj všetkých z Mindu. Tohle to asi nedám. Viem, že tam bol Minecraft. Dobre, Krafa, Gogo, Ment. Vedry. Ment tam nebyl, ne? Ment tam bol, ne? Ne, House tam podľa mňa byl, to bolo ešte rozdielne. Oh, House a Ježišek? Jo, pretože Ment jel s Gamerem, že ho mieli čarovný Minecraft, vole, to musíš opatrne. Ty to byli dve party, že jo? Pardon, pardon! Byl Ment Team, nebo Ment Movies, nebo jak se menovali, ty vole, lidi okolo. Ale Ment bol na Mindu, nebo? Ja si nemyslím na oldschoolové Mindu, že by byl, ty van. Neviem, to je jedno, dobre, takže... A. Nosík, ty vole. Nosík! Svrček, svrček, svrbu, ty vole. No. Ježich, jasně. How, gonky, ty vole, to je oldschoolovej. Kámo, gonky. To byl oldschoolovej zaprodanec, ty vole. To si pamatuješ tu kauzu s ním? Ne, ne, ne. On, že jo, někde někomu řekl, že dělá YouTube jenom pro prachy, vole, v 2013 třeba. A vtedy? Vtedy? A on byl u mašiny, s fixní CPM-kou, že jo. $3 jak nic. Kámo. No, takže si to dokážeš predstaviť v tý době. No, aby ste boli v obraze, vy čo teraz pozeráte, old school YouTube, keď ste boli podpísaní pod networkom Mašinima, tak vám dali pevnú CPM, čo znamenalo, že ste mali pevné peniaze za 1000 views, čo boli $3, hovoríš. Myslím 3 nebo 5, nejaký takovýhle číslo to bylo. A toto mal, tuším, aj Brunner. Jo, to řekl ti Vláďa Storku. Ne. Brunner, že točil ty vajny, Freakout Vines. No. A Vláďa byl u něj, že jo. A on mu řekl, hele, kolik vydělávám peněz za ty vajny, že? A Vláďa pak začal točit vajny a měl obyčejný CPM. Ja som urobil vajny, lebo mi to prišlo cool, kurva. Ja som, kámo, do 2015 som vôbec neriešil, že CPM-ku ani nič, že som to proste len tak točil. Kto tam byl dál, ty vole? Citron. Citron, ten doteraz točí, to viem. Krafák, Joker. Ty vole, na to som úplne zapomnel. Tomu ver. Ježišmaria. Baudelio. Toyotomi? Jo, ten má toho, že jo. To je ten vlasatej. Áno, Asasire, on bol vtedy Asasire, no. Áno. Fimlar, ty vole. Fim, Artix, Inga, Gri! Gri, no. Moment! Gordon. Jo, to s Gordonom sme hrali hardcore. Gordon, keď kúkaš tento podcast, hardcore Minecraft dáme. Koran, ty vole. Koran. On teď si ho? On je teraz ten... Tom Snow, Tom ne? Snow. Zasneš ma. Ty krávo, Yakuza. A Dytík. Dytík, ty pič. Ježiš, vy ste mi normálne odomkli detstvo celé. Ježiš, to je hodne old school. Čo tie? Jako pudál, přesne. Presne. Ja som mal v pláne urobiť video, a neviem, či to tu chcem spolnúť, ale asi hej, lebo to aj tak nikdy neurobím, že zavolať Cvrčkovi, zobrať kopu dál, ale urobiť ho moderný trap. Kopu dál trap remix. Type beat. Že by sme Cvrček tak beat. Došli by sme k typkej do štúdia úplne profi a my, bratu, zapni nám to. Aj bože, to bolo tak extrém. Jej, chlapci, krásne časy, krásne časy. Ja viem si, z podstate ľudí, co sú tady, ty vole, tak im byli třeba 3 v tej dobe. No tomu ver, veľa ľudí nebolo na svete. No. To je strašné. Ja som tento rok 11 rokov na YouTube. To je proste v piči. Zdochliak. Ten tam nebyl, ne? Nebyl, na on nehrával Minecraft vôbec. Ježišek tam bol, no, tomu ver. Ježišek je veľký, on je veľký frajer. Veľký frajeris. No, ale aby ste pochopili tú CPM-ku, takže $3, keď ste mali fixné v CZSK, to bolo insane. To obzvlášť, keď sa vám hitol, nejaká séria sa vám hitla, čo mala každá... Třeba majnuj. No, presne, presne. Třeba majnuj, keď niekto robil. Tak to akože... To ja som došiel na majnuj iba ako pomáhať Danovi s nejakými vecami. V živote som... ten hrad, ne? Jo, v živote som mu s tým nepomohol. Ja som si tam robil vždycky svoje veci. Sorry, Dano. A proste, ale aj ja, čo som bol nikto. No fakt, jasne, nikto, každý nikde, měl takhle. Zrazu som mal 20k na videu a ja, čo? Ale to byl ten červený Minecraft, to mě vzal Kogi, že jo? K mentovi taky, aby měl s kým to dělat. Tyva, a taky během dne prostě vydá 30-40 tisíc views jako za nic. A vtedy, vieš, že teraz 20... Dneska se za 40 taky nemusí stydět na let's play, ty pičo. True. Tehdy ty vole, jsi měl, nevím, 200 tisíc lidí na českém YouTube a měl 40, tyva, to měl 5 na tě vydělat, tyva. To bylo hrozný, jako ty čísla v té době. No kámo, Minecraft fakt vtedy, však my sme videli jak Ježiša. Že on, kámo, Krafak bol výborný. Ten bol akože, ja som ho miloval. To bol úplne taký komfort youtuber. Jo, stále Krafak v podstate. Bol dobrý, ty dělal ten farming, ne? Nebo dělal to, si vybavujú, že ako dělal na Twitchi streamoval. A Eurotrucky a všetko toto. Bože, chcete ešte dám do rabbit hole? No daj nám, Roman. Čo si našiel? Jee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 e
rád. Radši bych ho vypnul, no. Asi, hej, tam jsou ty copyright tracky, že? Jo, to bylo Turn Down Forward, no. Ale ne, on tam dal jiný track nakonec, či? Nevím.
A to není ten istý špeciál, brato, čo myslíme. No. Abych to mohl, lebo dá... bez peněz došli. Áno, aby se to dal speňažiť. Ježiš, Vadím! Herný smusa! To jsem potkal na chodově. Dík, vydrám, čaute. Ježiš, bordač. Výborně. Nice. Ty krávo. To už není ani pravda. Farmář Jirka! Výborně. Hogi, ty pičo, co zák, ty vole. Tak to jsem byl já, kámo. Pedro. Hej. A bože, aj ty. Byl jsem já. Kámo, to bylo krásné. To bylo. To je 15, ne? 15, no, tak to je čo? 8 rokov. Kámo. Tak to je, byly časy, hoši. Ty. Čau ti, to čau. Som já inač. Dick Ezreal. Ty kámo. Hej, to byla ta z DZ-ka. Hej, to je ta z DZ-ka, hej. Ma popravila v černě. Jaj, bože, kámo, to není ani pravda inač. Čau, Peťo. Tvé stůl tam nerozložený. Digi K2. Kámo, úžasné, úžasné. No toto je dnešný stream, je veľmi nostalgický, hoši, akože reálne. Jaká reakcia byla pro tebe nejkontroverznější a ktorú trošku lituješ? To asi žádná. Mě to bylo fakt uprdele, jako musíš se odprostit od těch lidí a... Nějaká, čo byla najkontroverznější, lebo však to... Ty jako... hodně jako trefil, že jsem o těch holkách, co za 5 minut u Teska, že jo, jestli si vybavuje. Ježišmarja. Tak jakoby jsem byl jeden z těch prvních, co řekl, že je dobře, že zařvala jenom jedna, že jo. Ono jako, to je debilní zatáčka, kde u mostu, myslím, že to je, že jo, tam je furt někdo otočený. A když letíš prostě 160, tam kde 90 je hodně, tak myslím, že můžete být rádi, že netrefili nějaký rodinný MPVčko, jako s celou rodinkou. Jako jedna mrtvá ještě docela dobrá bilance. Jakože stále na jo, jeden za jednoho, tak je to docela v klidu. Ty vole, ale jakože jako, fu. Nesmíš to feedit, no, ty vole, taky toho mohli vzít víc. Petře, kurva. Já už chápem, proč netočí. Kupujte. Ještě nemáte kde, ale. Dušan.gg, nebo jak máte? Dušan.gg, to je jak deep web nějaký, jo. Chápem, proč netočíš dneska, koko. Ty vole, jako já mám ten problém, že bych byl asi dost tvrdý, anebo by to stalo hodně za hovno, no. Tam je... A tak musíš to najít vybalancovat. No, tak já to dám na Hero Hero, že jo, všechny ty tvrdý. $7 měsíčně, ty vole, můžete poslouchat, jak nadávám lidem. Akože upřímně, oveľa radšej by som si zobral tvoje Hero Hero, jako například kontroverzní Hero Hero. A, ty a tam platíš od kila, vole, to se nepočítá. Ale asi nemám problém, jako. Peter. Já mám rád toho Tadeáše Kuběnku, ten je mega vtipnej, že jo? Jo? Jo, mně to přijde vtipný. Dobro. No. Tak to vypínáme. Dobro. No jako takto, já těž vím, já jsem si všiml párkrát Tadeáša Svetlé chvilky, když jsem se já dost pobavil, ale on si moc uletěl, podle mě. Jo, tak jako zase máš nějaký trochu egotrip, že jo? Myslím, no, že jsi prostě obyčejný kluk a najednou tě znají lidi, vyděláváš asi no, jak my, peníze. Když jsme prostě no, začali mať hype, jasný? Jo, tak on buď to neposere a nějak se srovná, prostě asi opadne trošku ten hype, opadnou ty peníze, ale budeš, je tam ta schopnost dělat to jako dlouhodobě, anebo někdo někde pobodá, že jo? On je to hlavně je strašně to... výrazný, ne, že on no, hodně vidět, hodně slyšet a je mu relativně jedno, co řekne, no, ale když jim to funguje, otázka, jak dlouho to fungovat bude, no. Jak si zvuk robí, mě strašně se jak mají ozvenu na ty. Hele, Adobe Podcast, zadarmíčko, hodíš to tam, ono ti to srovná, hele. Presně, presně. Hele, říkám, dneska už to fakt nemusíš umět, dneska ty věci ti to samo obarví, víš co, samo obarví. Ako reálně s AI-kom, ak nedojdu už nějaký nový, lebo například, ok, v Čechách furt vznikne nějaký nový YouTuber alebo něco, hej? Uh-huh. Ale na Slovensku vůbec nikdo nevzniká, jakože taky, že by išel jakože bomby. A teraz má na to také tools, no, jasně, že... čo ti je, a koho tam máš, tam seš ty, je tam asi mister. Celá... Akože, taj, ty, čo jo, ale klasika, nemáš tam tak velkou konkurenci, že jo? No, nikdo Čechách... nový, nikdo nový. No, tady v těch Čechách... No, jasně, protože v Čechách, že jo, tady jich je 3 prdele, ale vás tam je pár a slušných ještě míň, že jo? Jako, tak Gogo 3 roky nic nevydal. No, vydal teraz, ale za spoluprácu. No, tak bohužel. Tam si po 3 letech vydáš reklamu na Fantu, no, tak to není úplně poška. Jako. To ani nebyla Fanta, to bylo něco jiné, ne? No, ještě, když to není ani jako za pěkný číslo, bych se na to vysral. No napríklad Explo teraz to podchytil tak, že on vlastne robí teraz už iba Instagram a TikTok v podstate. Čo ináč škoda, on keby aj tie isté veci jebal na shorty, podľa mňa by už dal milión. On je pred miliónom tesne. 900 padá, alebo koľko má. Čo to? To by som, keby som na jeho mieste, že by som to pograndil. Tomu ver, to by som to grandil. Hlavne tie shorty sú úplne zadarmo, že jo. Tam je ako... Tomu ver.
Ty kokos. Kámo, chápeš, 40 tisíc. By som sa hecol a jebal 2 mesiace každý deň. Ale měl dobrý ty vlogy, že jo? Jo, to bola prdel. Měl víc vyhrotiť tú momu, vole. Ináš, kámo, to bol, to som si pískol jak blázon, keď videl taky. Si na tom TikToku. To bolo skvelé. To som tak cenil, Petr som aj písal, že ako cením. Jo, ale jako říkám, Exploded měl ty videa fakt dobrý, i ty jako vlogy, co kopíroval toho Dobrika, že jo, tak to bylo jako vtipný. Jo, jako mě to bavilo to těž. Yes. Ještě on jako tím, že byl neřízená střela potom, že ho sám tak měl i relativně zajímavý ten život. Mm-hmm. Jo, se vlastně, co se po šestí stěhuje, tak to ty vlogy už mě moc nebaví, že jo. Nic proti Slážovi, ale je to prostě takový už jako hodně rodinný, než to, když je jako sám. Tak se si by se to dalo docela urvat, no. Jo, jako Peter by se vedel opustit, on je dobrý. Ale hlavně on, keď si pozrieš ten jeho TikTok a Instagram, tak on to furt robí v podstatě takým flowom, jak robil ty videa predtým, len to prostě je bejba tak. Hele, Peter, poslouchej, repurpurs.io, $14 měsíčně, bude to přenahrávat za tebe. Žádná práce, nula, nula práce, zlatý play button a pak to prodej Indum, vole. To je úplně Bitcoin giveaway, nazdar. Kámo, to by bylo jaké dobré video, že by si fakt predal ten milionový kanál a rozobral ten proces. A založil nový rovno. Oj bože, to by som si dal. Ne, ale říkám, jako obzvlášť dneska, kdy už nemusíš ani nikomu platit, zaplatíš si 15 euro měsíčně, ty dělá to všechno za tebe, tak je to škoda to tam jako neuploadovat taky. No. Pak z toho uděláš jednou měsíčně kompilaci 15-minutovou, to ti zaplatí všechny ty předplatný, co máš. A ty máš úplný gameplay plán a nerobíš tak to? Tak já jsem jako chvilku dělal takový ty vole Reddit videa, vole bez ksichtů, že jo? Fakt? Jo, jo, a dobré? Monetizovali mě chvilku předtím, než zakázali to monetizovat. Kde to máš? Už nemám, už je v piči. No, škoda, jsme si mohli pozrieť. Ale bylo to v době, kdy ten týpek vydal to video, jak dělal toho robota v tom Pythonu, že to za tebe celý dělá robot, ty to jenom uploaduješ. Tak za 3 týdny podle mě monetizovaný a týden potom to normálně blokli, že to monetizovat nebudou, takže vyhozený prachy a srát na to. Oni začali potom robiť to, že YouTube začal flagovat AI generated content aj kamošovi. Dominik, čo má moderátora na streame, tak on robil AI songy. Toho jasně. Streamera. A všetko mu dali do piče. Ale hele, $11, $14 měsíčně, naklonuješ svůj hlas, vypneš to tam a vědi piču. Nice. No opravdu, vědi piču. Když chceš být hodně fajnový, tak si uděláš i toho avatara mluvícího, ale jako ten, jakoby ten hlas už nepoznaj. Tam je průser to, když fakt jenom stahuješ z Redditu prostě příspěvky a čteš to. Ale furt se to dá. Před 5 dňami. Jo, to teď zase něco měnili, jsem koupil. Že už budeš mít flagnutý. Ano, budeš vidět, že to je AI generated, hej, že to bude mít normálně kolonku svoju. Asi úplně stejně jako ty fact checkers na Instagramu, že jo. Ty jsou taky hodně strauky, jako. Jako jo, no. Ach, kámo. Určitě, když si pak pustíš nějaký lidi jako Shopaholic Adel, tak to je robot, ty vole, v reálném životě, ty vole. To je takový to špatný AI, že jo, což ty blbý hrák, vole, co mluví. Ale teraz já jsem koukal, nevím, či to jsem viděl u Sibiřana právě, že ona bude v tom Red Face, čo má být ten fejkový Clash, že ona tam je být porodca, či čo? Já na to koukám, že kámo, komu zahebalo? Jak porodca? Pusti si to! Pusti si to! Já nevím, co tam chce hodnotit. Asi či si někdo chce predať MacBook, alebo já nevím, kokot. Daj si Sibiřana, jeb na to, nekukaj to. Všechno sledujeme přes Sibiřana, tyhle divný věci. Ať na tom zarobí, jespoň někdo normální, ty vole. Kratom World, ty pičo. Co se tam děje, to je Fortnite lobby. Ty kokot. Kdyby to byl aspoň Modern Warfare starý, že jo? Tak ale pozri, to je moje lobby s kamošmi, keď jdeme dropnout Tilted. Pozri se. Však to je v piči úplně. Kamo, čo se stalo? Úplně tu masku, jak má skav na té hlave. To je stému, že jo? Stému. Však ale jsou všetci skav, když se to pozrí. Ty kole, kus latexu natěnutý na hlave. Zasvíme na oblohu, ty pičo. Kámo, to je v piči. No a má ty slipy tam, to spaj. No a pustí toho si by... Kámo, čo má s tou maskou? Supergirl, ty pičo. Daj si Byřana s tou Adele, jak je tam tá ona. Ono to, on to má niekde v strede videa. Ty krámo. Sibian, to je ono, no. A niekde v strede to daj. Už tam nemá reklamu. No, no teraz sme kúkali jedno. Ešte ďalej? Ona je na tom Redface profile, tam niečo robí. No, vidíš. Takhle, ještě potřebujete, jo, to je reklama na hater.vtf. Ještě. Někde to tam musí být, já jsem to včera, alebo keď, já jsem hrál jsem do piče Fortnite. Robloxu. Ne, reálně jsem hrál Fortnite a vedla na obrazovke mi šlo toto video a ona tam začala něče kecat s Redfaceom. Tak já nevím, Sibiřan je v čete ještě, či už nás odpustil.
Čau, Spajky, čau, ahoj. Jej, počkaj, tu sú donaty, jak blázon. No, prachy. Freddy nám posiela 500 českých. Kluci, zvu vás oba do našeho speciálneho pořadu Brunato Talks na kanále King's Show. Myslím, že by to byl super rozhovor a moc zábavné hry. A uvidíte i nejlepší resort v Európie. To je nějaký talk, čo si pozývá lidi do resortu, však to z nějak najviac fancy esko. Já jsem slyšel takový fajnový resort v Polsku, tyve kousek od Katovic, nevím, tam to žije. Ale ďakujem každopádně za donate. Nevím, že či budeme takto běhat po rozhovoroch. Ty vole. Ale kúpime si dneska dobrou večeru. No, někde to tam musí být, kámo. Jo, anti-youtuber, tyve, no. Někde to tam bolo. To je jedno, to není to důležité. Hej, ale tak kámo, to sú no, také s jazykem, pěkně. To sú také zásnuby, ne zásnuby, chápu. S lasem, ty vole. Ne to nie lasy, ale... Vypadal tak, sorry, kámo. Takže s lasím tam v red face. Paralelný vesmír. A neříkej, že... Máme lesyho doma, no, ty vole, jako to se dá dělat. Ach, aj. Ty krávo. No ale ty si to, počkej, já jsem tu nak mal... Ty donaty někde si ztratil. To je v poriadku, že tak se k tomu vrátíme, ale já jsem tu nak mal ještě něco k tomu, celé této věci. Božem, Šimon posílá 50 českých, tak tady máš zálohu na Hero Hero. Já jsem nám vyjebala GoPro. Vole, vyfutila nás. Čau tě. Jo, už jde. Dobrá. No. Potom Fioda posílá 100 českých, Vykuška posílá 250 českých, miluju Peťu, potrebuju, aby zase začal natáčet. No. No keď sa to vrátí? Hero Hero lomeno Peťa TV, ty vole. Mám to založit? Aj, už by si mal mať, podľa mňa, kámo. Ne, ale aby tebol fakt, lebo ty si strašne dobre urobil, dobré aj nedobré, ty si sa na to vysral, a teraz máš proste clean slate a môžeš robiť, čo chceš. Přesne. Lebo nikto od teba, vieš. Minecraftu. Kľudne. Minuj 2.0. Môžeš robiť erotický roleplay v Minecrafte. Jak Vláďa, vieš. On se na tom hodně ujížděl, no. Ten říkal fakt jako divný věci. Jsme byli, že jo, na opatově papírový stěny. A říkal, ale otoď se na mě tady za dečkem. To už vtedy? No už vtedy, mám Vláďa toho vždycky. A honil jsi byl ten kokot? Cože? To nevím, já tam radši nechodil, ty. Jednou jsem nezaklepal a viděl jsem věci, co jsem viděl. Tady. Ale ty vole, to u nás byla uklízečka, že jo. Vždycky ona přišla a vzdala ten byt, že prostě v půlce utekla a přišla jedna. A že chtěla pytle na odpadky, já vím, že jsem je kupoval, že jo, tak jdu jako k Vláďovi, já tam paní šéfisová nějaká, tyho, tak jsem dělal, že jsem nic neviděl radši. Říká, to nemůže začukat, říká, jak máš tady šukáš, ty vole, když je vedle uklízečka, ty vole. Bylo to veselý, no. Vláďa Wildin, ty kokot, halus. Hodně divoký, hodně divoký. Já jsem se chcel Vláďo pýtat něče na to YouTube rádio, ale on to hned vyčal tu celou tému, že? Radšej. Rádio, nebo jak se to jmenovalo. No, tak nějak. Kámo, to byla dobrá gry. Já jsem to nikdy nepochopil, ne. Že to malo být zač. No a pak přišly podcasty místo toho. No, no presně. Dajte, pozerajte a počúvajte tento podcast. No dobré, hoši a hošky, kľudne sa stále pýtajte na Peťa veci, my to budeme z toho chatu ťahať. Jaký je teraz, Peter, život mimo YouTube? Paráda, ty vole, příjemně, že mě poznává teda víc lidí, než jsem ten YouTube dělal. Fakt? Ty vole, vždycky, když vyrazím někam do města, tak ty děcka, kterým bylo třeba 14, 15, tak už jsou dospělí, ty vole, takže ty jako lidi potkávám docela dost, hlavně večer v centru a tak, no. Jako na ulici už to tak hrozný není. Ale to pohoda, čistá hlava, neřešíš nic, no. Právě, že to ti trošku je dozávidím, kámo. Lebo... Máš na to vyser, řekni, že natočíš video příští týden a zmysl. Ty si dál, byl jsem youtuber, no, to si pamätám. Jsme s Jirkou Králem, ty vlečilujem. A s Tupakem, na Kuběv. S Tupakem. Kámo, no a dobrá, tak čo ty teda, hovoríš, že robíš nějaký marketing, jakože mimo všetkého, a potom čo robíš celý den? Nic. Nic? Ne, tak já jsem jako od rána do večera na telefonu. A v pohodě, furt mě někdo volá. Teď moje historie jako volání třeba nemá včera občas, potom některý ty dny, kde mi volá hodně lidí, tak prostě jenom telefonu. Nějaký e-mail, občas někde něco zbouchám jako v Analytics a těch z těch věcech, ale jinak nic moc, no. Okay. No má 9 to 5, no. Bibu v Matrixu, vole. Bibu se poslal 35 euro. To je náš kluk. Posílám pozdrav z Německa. Tady máte něco málo na pořádný kebab. Kámo, pojďme dneska na šašlík na Štěpánsku. Ty vole, na Štěpánský, dobře, to neříkej, vole, nebo tam budou lidi. Ještě tak nejdeme tam. Ne, tam nebudem. Chceš jíst? Uvidíme. No. Jako pozdravy z Německa jsou dobrý, no. Ej, ej!
Ľudia, čo počúvajú tento podcast na Spotify, musí byť šťastný, keď to počúvajú spätne. Trošku cuká, no. Trošku cuká tu späťom doprava, nechápem to, nerozumiem to. Geometrie v piči, no. Jaj, čo si Peťa myslí o kauze s Halienem, sa pýta to ústy. Hele, tak jako drogy sú dobrý biznis. Kurva, Peťa! No ale počkej, když seš retard a prodáváš to z domova, tak seš retard. Jo, jako... Měl, co to psal v tom directu, co někdo sdílel, že je to trošku riskantní. Je trošku riskantnější hasl. Ale ty vole, jestli vydělával 5000 euro týdně, co tam tvrdil, tak si měl zaplatit ty vole tady na Kolbence za 2500 týdně prostě sklad a tam to mít schovaný. A tam nechtějí ani občanku, ty vole, na tyhle ty věci. Jo, když jsi prostě retardovaný dement, který to má doma, tak jsi prostě retardovaný dement, co to má doma. Ještě na Slovensku, ty vole, v Čechách, pohodě, bys dostal podmínku a jdeš dál. Jak se jmenovala ta tvoje kámoška, jaká ta dredata, co dostala podmínku za půl gramu? Jo, ta... nebudeme to tu dropovať. Jo, ale to je jedno, ale na Slovensku sú to lidi fakt vyhrocený, že? Ona to fakt mala u seba nič a jo. Si dostala podmienku. Už jsem naznačil, to je jedno, ale na Slovensku jsou prostě vyhrocený, že to je jak toho od Iza, že jo, co chytleš za hranicema, že v Čechách by za to dostal ve půl roku a nazdar. No ano. No. U vás za to dostane 8, no, tak jako... No, 7 dostal, no, to netuším. Za posranou trávu, jakoby, co ti vyrostí. Mál u seba aj oni, kokeš. No, to je dobrý kluk. Ty si kokot, Peter, kurva. Vieš čo? Tráva kazí lidi. Týpek, čo to bude kúkať, už je žltá, že? No. Týpek, čo to bude kúkať, nepochopí, že to sú žovky, kurva. A nejsou. Zabijem sa. Kolumbijský načos ňam ňam, že? Robloxe sa zabijem. Robloxe. Brátu. Sugar cane skurvený. No. Struh už zase začal natáčať. Jo, my sme to kúkali. No, ale on natáčal, hlavne streamuje. A mňa sere, jak robí tie TikToky, že má všetko iba speed upnuté a necháva tam polku streamu. A dobre, no však dobre, keď ho to baví. No dobre, idem ja pozrieť do tej komunity, že čo sa ťa tu ľudia pýtajú. Nech máme... Určite chtiej slyšieť o tom 13-letým klukovi. Kámo. Co môže byť teda, že dostal po piči. Máš to tam? Dobre, rozhodne chcem vyjadrenie. Jo, to už máme. Chceme ťa spátky na YouTube, Peter, samozrejme. Hero lomeno 5. Ne, Hero bych nešel, ty man. Choď on OnlyFans. OnlyFans, ano, bych si udělal vlastní, teď to je jednoduchý. Prostě bouchneš webovku, přes kterou si uděláš subscription systém a mrdáš na to, než aby ti někdo konil, vole, za 10 euro a pak ti to smažou. Za 10%, pardon. Jaj, bože. A jak spomína na své začátky, co by například zpětně změnil ve své tvorbě? Nic. Začal by si reakce už v 2011. No, ty vole, to by schořil ten svět, kdyby jsme dělali reakce v roce 2011. A Gunky, to je zmrtva, to na vás vydělával. Ale oni byli nějaký jaký pseudokauzy, že, na kterých se dalo vozit. Já si pamětám kauzu, čo mi přijde do dnes jako nejvíc vtipná věc, co se stala na internete, že Dano hral GTAčko a zabil psa v tom GTAčku a ten internet, jak si mohl, ty jsi úplná zrůda. To na mě vyskočilo někde nedávno, to má někdy teď výročí, ty vole, zabití psa, jako. To byla dobrá věc. Kámo, prostě kurva, Dano zabije psa v GTAčku a ten internet ho išel nenávidět. Ale zase to je to, že Dano, on byl fakt jako, že tým, jak prostě byl ten z prvých, čo fakt vybuchol, tak on bol braný fakt jak celebritka. Aha. A v očiach tých ľudí si nemohol dovoliť takéto kokotiny. Ja na to kúkam, že kámo. A to som mohol vystrieť, lebo ne, srazím ho čuráka. Pouliční směska bez papíru, jak by řekla Sára Olanová. Množák normální. Množírny. Kámo, toľko vecí, čo sa stalo na tom internetu. Jo, ako prdol, to bola dobrá, že jo. Ježišmarja, množírny pes bez papíru, kámo. To ani si nepamätám, o čom bola tá kauza. Že si Gogo koupil mopse, vole, bez papíru. A jo! To si Gogo do píči, měl srazit tím autem jako v GTAčku. To by Sára chtěla, že jo, utopit, vole. Gogo. Ale ona jako zase ta holka měla ve svý podstatě pravdu, ale prostě to podala jak piča, no. No tak... jednak to a prostě jako reálně... Skoro nikoho to netrápí, chápeš? No. Jako je to hnusný množírny, to my jsme jasné, proti. Jasné, 100%. To nesmí, ale je to o tom, že jako to podala blbě, no. No. Ach, málo hrála na srdíčko, měla dát záběry, že jo. Když tam sedí a někomu nadává, to nikoho nezajímá. Jo, no, přesně. Ach jaj, že či ti chýba Denisa TV. Ty krávo, o tý se mi zdá, veď, kuky, ty vole. Oni furt točí něco na TikToku. S Profimenem, no, ty vole. Kámo, Profimen, já nevím, co si o něm myslet. Hele, tak jako, člověk by řekl recese, ale už to dělají fakt dlouho, ty vole. No, ale to nebude recese, to je prostě, tam nevím, podle mě není něco v pořádku. Nevím, fakt nevím. Mají prapodivný vztah, no. Strašně zvláštní. Nevím, či to chcem rozoberat, nebo se bojím, co z toho vznikne ještě. Nebudeme to asi rozebírat, no. Ach jaj. Láska je tlepá, no.
Co jsi povedal? Láska je slepá. No. Kurva! Ale to zůstane v rodině, to je v pohodě. Pejťo! Dobrý, asi pokračujem dál. Pomeď ďalej, radšej idem naspäť do tej komunity. Jaj, počkaj, musím ísť na môj kanál. Jo, jo, tak ja si to tiež chcem poskrolať. Počkaj, Dušan podľa mňa patrí medzi troch najlepších youtuberov. Dik, dobrá otázka, bratu, ale ďakujem. Je to tak, no. No, mám spíš prosbu, ať se Petr vrátí zpět na YouTube. Kámo, všetci ťa chcú naspäť. Hej, no, Hero Hero, lomeno Peťa TV, ty vole. Za 10 a žiadny video tam nikdy nevydám, že? ale ty máš fakt ready video, že by si ho vydal? Mám ready video, no. Fakt? Se stříhat, nahrát a v pohodě. Je se stříhat, nahrát. Můj první vlog se to bude jmenovat. No. A že má to normálně nějakou strukturu, že tvoj deň, alebo čo? Ne, můj první vlog. Čau, já jsem Petr a budu točit videa o pejscích. A ta Sara Holanová. Je moje čas vrátit. Myslíš, že... Čo? Myslíš, že bys byl skvělý prodejce kebabu? Ty vole, výborný bych byl. Man. No pozor, Peter, keď som prvýkrát za ním došel do Prahy, tak ma zobral na najlepší kebab, že som v živote žral, takže akože áno. Som over. Teď ještě docela dobrý ten, docela dobrý je Gemus Corner se jmenujou, jsou dole na... v Podolí. Ty mají takový ten německý, berlínský, prostě s nějakou grilovanou zeleninou, mm-hmm. To je taky dobrý. Mají ještě kamenou si postavili na tom, že jo, na ipáku. Mm-hmm. A taky dobrý kebab. Count. Ale Štěpánská OG, jako se šašlikem, ty vole. Kámo. Jenom maso, ty vole, nic. Já si pamätám, Peter tam došel. Nazdar, jenom maso. Já jsem iba zobral som si, že tuto kebab s rýžou a salátek. A Peťo, já si dám to menučko, ale místo toho salátku mi dajte ještě maso. Čiže mu došel tanier, normálně hora mesa, na to najebaný šašlik. Daj do Google, Roman, prosím tě, čo je šašlik. Šašlik to je jako tedy kečup, že jo? Ale taky strašně dobrý. Šašlik makro, prodávají to v makru normálně. Šašlik. No to je shaslik, alebo ještě také. Shaslik, jo, jo. Makro. Šašlik sos makro, vole. Saus. To je ono, ta fláša, ta druhá, tretia, tretia. To je on, šašlik, hej! Můj boj! V makru ho prodávají, že jo. A to je tak dobré, kámo. To je nějaký kečup, a kare, nebo jaká kladle. Ty si mi normálně otvoril nový svět vtedy. Ty vole, jako... Najlepší keho, čo som keď žral. Každopádne, áno, Peter by bol dobrý predajca kebabov. No, že byl jak ty fréři na těch šortech s těma švarmama teďkon, co dělají, že jo. Čo, jakým švarmama? No to já mám, že jo, buď to mám Instagram Reels a ty jsou jako hodně černý, tam je to hodně tmavý, ty vole. Tam je to zlo. Alex Jones, ty vole, teplý ryby a teplý žáby a tyhle věci, že jo. Hillary Clinton a takovýhle srandy mi tam vyskakujou. A pak mám... A pak mám YouTube Shorts, že jo, a tam je to samý žrádlo, tyma, tam jenom jídlo. Mám na YouTube Shorts samý gaming iba. Je tam v kuse kompilácie ľudí, jak hrajú proste Assassin's Creed, ja tam nemám nič iné, fakt. Ja som si aj hovoril, lebo ja som reálne minule, sme tu sedeli s Romanom a sme proste, sme sa najedli alebo čo a sedíme na gauči a scrollujeme proste TikToky ako dementi a sme zistili, že proste 3/4 hodinu kúkame do toho mobilu. No tak to je hrozný. Že? A ja že kámo, tak ja som došel v ten deň domov a jebol som si na všetko limit, lebo Roman mi povedal, že tie aplikácie si vedia, môžeš si hodiť na ne limit. Aha. Že koľko denne to kúkáš a to mi zachránilo život. A ja že dobre, tak skúsim YouTube Shorts. A tam mám úplne hovná. Úplne peťák, že jo, ty vole. Instagram zablokovaný. Další už je nové rák, ty vole. Ale hej, akože je to tak, prostě to je droga. Je to hrozný, jako taky se člověk prostě sedíš na hajzlu, ty vole, pak nejde se zvedneš, zamotá se ti hlava, dřevěný nohy, no. 8 hodin později, ty vole. Zlata žila developnutá, úplně kámo ready. No. Přesně, ty vole, to já si pamatuju, že jsem jenom přijakli ožral, já si ve 3 ráno, sednul jsem normálně na hajzl, začal jsem si scrollovat, jsem ještě používal TikTok, to je hrozný mor. Scrollu, ty vole, ptáci, ty, 8 ráno, sluníčko, říkám, píčo, ty vole. Se mi naposledy stával pri vovku. Ale pri novom Spider-Manovi. To bola po dlhej dobe hra, kde fakt som proste išiel spať len preto, lebo už vonku bolo svetlo. Už to bolo blbý, ty vole. Už to bolo, no. Chodili feťáci domů, říkáš, a ty vole, čas ísť lehnúť. Alebo pri lolečku ešte, keď sme hrávali. Ty lolečku by bolo dobrý, no. A dáme? už aj na mobil. No! Môžeš si dať. Ja mám MacBooka, no a už to nerozjedu nic, ty vole. A jakého máš? Era, podľa mňa, 13. Ale akože nejaký novší či starší? Minulý rok som ho kupoval. A to už mal ten nový dizajn, ne? Že už máš aj ten noč? Jo, mám noč. No tak tam ti pojde lovko. Máš M1 alebo M2? Ty vole, to mi chcete moc věcí na Alze koupit, ty vole, já jdem na telefonu. Já jdem na telefonu už, ty vole. Je tam lovko. Musíš mať M2 už, tak tam ide lovko. No. Aj CS-ko by si rozbehol. Ty koky. Já jsem dal Dofus, ty vole, to byla dobrá. Dofus? To čo je? To je francouzský, ty vole, MMO, který stojí, je postavený jako šachy. Aha. Že ty prostě jedeš na tahy, máš tam nějaký kouzla, sračky a ty tam jsem se ujebával hrozně. Jako. Mm-hmm. Dofus. Dofus, to Francouzi to hrajou hodně. Jsem v životě nepočul, ukáž to? Dofus, ty vole.
Tak jak tam dal ten šašlík, ten kár. Dofus, should you play? Daj mu, možno choď kľudne na moje, ináč nech nemáme reklamy. Oh, ja ale musím si to vydřít, vole. To je takto? Jo, je to i na telefon, ale to právě na mě. Jo, tak to je to na telefon, a? Ale mě víc baví jako ta počítačová verze, ale můžeš farmat, tak jak Vovko, jenom prostě takhle. To jsme hráli na základce s kámošema. Ty vole, to jsem v životě neviděl, kámo. Jako Frantíci to milujou, no mají filmy, ty vole, merch, mají podobně. Fakt? Jo, jo. Dofus? Dofus.com si dej, to je to. Dofus, no, daj potom stránku. Porno, že? Tak to nevadí. Dofus, no, .com. Jo, Frantíci to mají rádi, no, tohle. To jsou takový jako šachy, takový šacho MMOčko, jako v pohodě docela. Ale že jsem o tom životě nepočul, kámo. Díka ten Peter, zapnutý dopamin, čau. Ty vole. Točím videa své francouzštině tady z toho, že jo, takže. Mm-hmm. Me paso, he paso, vole, baget. Nechceš to točit jak let's play. Dofus, kámo. No to je výborný, koukni do chat, znáte někdo chat, znáte někdo dofus? Jdem pozrieť, či někdo to. Koukněte, ale máš delay, ne? Trošku, hej, tam bude trošku. Jo, jsme hráli tyve jako dost tu parádu. Man. Halo, no já si pamätám, že jsem hrával jedno ruské vovko, sa volal, že Aloc, a to bylo skvělé, to bylo prostě fakt, že úplně najviac vykradnuté vovko, jak mohlo být, ale oni potom asi o rok na to urobili z toho pay to win mrtku, že prostě keď si neplatil, tak si prehral, že no, tak to je taká škoda. A potom byla ještě hra, že Dragonika, to bylo vovko, len side-scrollel. Side-scroller, že prostě všetko iba do boku. Ale bola to prdelek blázon. Mne strašne bavilo hľadať tieto alternatívne hry, ale už to všetko podochlo. Teraz sa fakt hraje dokola, že buď CS-ko, Valorant, alebo LoL-ko, iné si v prdeli. Čiže to Vovko zdechlo, ne? Práve, no ten zdochlo. Teď bol nejaký revival toho old schoolu, ne? Jo, jo, jo. No, bol ten klasik a teraz idú robiť nejaký klasik, ktorý je úplne... Klasik plus, zaplaťte si. Teoreticky. Ono existuje proste free-to-play project, sa to volá, že Ascension WoW. A to je o tom, že ty nemáš klasu danú, ale ty si proste sám stavaš tú klasu. Že si každý, človek proste. Si proste typek a dávaš si skilly z rôznych klas, akože, a urobíš si svoj, úplne že svoj charakter. A Vovko došlo, že hej, urobíme to a budete si platiť. Ideálne. A ty ľudia, ja! Ale zase na druhou stranu, ono, tyhle ty spatlaniny, ty vole, jako, protože tyhle ty indie malí developeri, nechci se nikoho dotknout, jednomu z milionu to vyjde, ale většinou, i když ta hra má nějaký potenciál, tak to neufinancuješ prostě sám. To není reálný ani s těma různě, jako Kickstarter. No, prostě s tím, že ti s tím crowdfundingem, tak to stejně většinou nejsi schopný dodělat, protože najmout si lidi je skurveně drahý a sám to prostě nedáš, no. Takže možná lepší, když přijde Vovko, no, mě to šlohne na čůráka, jemu, no, dá, jo, jemu pošle DMC a jde do píči, vole. No, jako, no, tebe zažalujeme, až ti to ukradem, zbrdem. Keby aspoň urobili to, že ten Ascension WoW nějak zoberu ten tým, a no, že nebo... s nimi robí na tom nějako, nevím. No, hele, máš dvě možnosti, buď to bude dělat pro nás, anebo tě budem žalovat. Tak, a pojď sedět, čau. Přesně. No, presně, presně, presně. Takže ach, to ty vole, jako... A ty Vovko už nic? Mě to jen moc nebavilo, mě bylo hrozně utahaný, ty vole, hrozně dlouhý. Hej, no to je expeně, hej. No. Jo, že prostě ty vole, 14 dní si pamatuju, ty vole, jsem hral za Hordu, nebo, jo, myslím, ne, hovno, Human Paladin jsem byl a tak jsem se, ty vole, nějakou prdelí někam, ty vole, jako, bez mounta, ty vole, krokem, ty vole, fakt hrozný. Paladin je hlavně na expeně strašná píče. No to je další, že 14 dní stojíš na místě a nedáš ani level, že jo? No, ale to si bavil, jsem šel z té Demácie, nebo jak se jmenuje to hlavní město té Aliance. Demácie, to je lolko, kámo. No, jedno znamená Garen, ty vole, nudnej. A šel jsem pěšky přes nějakou džungli, ty vole, tam se to křížilo s těma hordiákama, vždycky jedno zabil. Zabil, jasne. A šel jsem 14 dní znova, ty vole, loupej Honza. Měl jsem váček s buchtama, ty vole, a dáno jsem se kam do píči. A pak jsem raz takovou tu krávu, že jo, to dělá Taurem, taky, no. Ty mám nějaký 100 kilometrový, než jsem někam došel, to bylo hrozný. Kámo, staré Vovko je bylo crazy, no. A teraz hlavně vybuchl ten hardcore, že máš iba jeden život, veš? No, rozumný, v krokovnici, Kobejnovku. A že sa, one, existujú addony do Vovka, veš, čo proste rôzne kokotiny zrovia. A bol addon, že rátal, že ktorá mobka zabila najviac hráčov, že mu robila instadet a zistil sa, že to je kamo, že výťah. Proste ľudia skápali v Wonder City na výťah. Počkej, vyskočili, že jo? No, ne, tam sa to nejako buglo, že ty, keď si moc bol blízko pri stene, tak sa ti mohlo stať, že ty si akéby spadol pod ten výťah a jebol si na zem a zabilo ťa to, vieš. A teraz zober, že si level 60. Dohráno už skoro. Že fakt, že 3 mesiace to grandí, že kokot a zrazu výťah, čau. Ty si hrál hardcore, man? Tomu toho zabil ten výťah, že jo, podľa toho, jak si povzdech. Hrali sme spolu chvíľku? Vieš, my sme hrali, keď to bol lounge, sme boli u teba doma. Hardcore? Áno. U mňa doma? No, keď začal hardcore, tak sme spolu boli u teba doma a boli sme spolu v lobby.
A tam ho zabil ten výtah. To nebyl klasický klasik náhodou? Klasik, hej. No, kokot. Ne, už jsem... Hardcore jsem hral s Dominikom. Prestal na to bavit potom, ako jsem viděl tvoj stream za Statorom. Keď si skapal. Ja, to bylo hardcore, no. Ale... Toto ma najviac nasralo na tom klasiku, že všetci si to kúpili, hrali to mesiac a vyjebali sa na to a ja opäť takto smutný som tam zostal sám. A pak ti zabil ten výtah. Nezabil, nezabil na mobka, lebo ja som bol kokot. Ja že, hej, poďme urobiť túto kejvu, že proste to dáme, ja som prísť a vás odhilujem, bude to dobre. No a zoberali sme. Neodhiloval. Ten dofus ma už nikto odpoviedel. Čo ešte raz? Ten dofus už nikto odpoviedel. No a tam dali 6 krát, no, a už sa na to vyjebali. Mm, rozumný. Yeah, no. Takže, je Kogi v čete? A je Kogi v Kogi! A to je real Kogi? Lebo nemá fajočku. V Kogiho době fajfky ještě nebyly, vole. Kogi, ty nemáš overený YouTube, alebo to je fake? Nebo mu ho sebrali, ne? Teď on neměl přes 100 000, podle mě. A tak to už si nemusel mít přes 100 000. Ne? No, a právě si pak zase dělali ty pravidla nějaký spíčený, že jo? Jo, a tak když už si to raz mal, tak už si to nezobrali, mám pocit. To je otázka, jestli v té době měl, no. Kdy... No. A je furt na Minuj? Rajšfurna. A oni urobili nějaký Minuj 2. Jo, Minere, nebo jak tomu říkali. No, tak to už není. Ne, Budlek, ty s Vyšem. Stemu, Minuj, kámo. Píše, já je nikdy neměl. Nikdy neměl. Nikdy si nemal, Kogi, what the fuck? A ty ještě točíš, bratu? Já fakt nevím, sorry. Tak to točí víc než já, man. To je dobrý. True. No, počkej. Takže to ono, takže... Mně se zdá, že keď ja si zoomnem ten chat, tak se mi prestane refreshovat, tak nevidím otázky. Ale pýtajte se Pitu, lebo on zase zmizne a už se ho nikdy nebudete moc nic pýtať. Za 3 roky na schole. Hero lomeno Peťa TV. Keď si robil Hero, čo tam dáš? Nic právě, to by byl ten skem, že jo? Já bych tam nahrál video, že budu nahrávat videa, pak bych zmizel, že jo? Informačku, jako youtuber. Informačka dneska. Ľudia, nemám čo točiť, informačka alebo Q&A. Ask, bo. Ask, no, ano, ano. Ask, co a ty vůbec žiješ? Ty, no? Ask? A ty robí tieho bašty, ne? A to je dobrý content, to sa mi ľubí. Jo, sorry. On proste varí. A dobre to je, fakt ako prdel. No a čom? Před 6 dnema, hele, dokonalý dezert, enklér, vole. Bach. Paříž. Paříž. Ty vole, Paříž je hrozný ghetto, hoši. Je. Vole, jako rozvojová země, ty kámo, píčo. Kámo, to je najviac skem na turistov, čo som zažil v Paríž. Ale celá to je jako západní Evropa je hrozný skem, divné ty vole. Divné to je, jako. Kámo, celé. Fakt, to je asi najviac špinavé mesto, co som zažil, ty videl. No. Reálne. A to som bol v New Yorku. A to je akože tiež akože hrot, ale tam sa nehrajú na fancy. No, jasne, no. Ty proste si videl si Ratatouille, tak si zromantizoval celý Paríž. A to nevíš, že Ratatouille je tam veľké ekštenie, ty pičo. Teďka za ním Ahmed Akbar, ty vole, běží s Molotovem, ty pičo. Rio Ratatouille, ukáž. Neurobil baštu a ty, Ratatouille. A ty, Dobre, to sú psy, kámo, chill. Ale pozri sa. Aha! Juan Le Pepion na trito, že? A ty, opa! Halus, brate, halus. A to je New York, tohle. To je Lord Accurate. To je fakt veľký ako kola. Kámo, Lord Accurate Ratatouille. Predobci. Ty čapec! Velký kokot! Kurva, bober, ty vole. No, tomu ver, to je fakt bober. Kámo, to je velký fakt jak pes. Ty krávo. Čo si blázon, halus. No, a každopádne... Kámo, tých tam je. Ale ja som došiel napríklad do New Yorku, do metra. A som si vravel, že vždycky to je, že v každej hre a v každom filme proste všade máš potkaný v tom metre a že to bude preháňať ako kokotina. Kam ja som došiel do metra a pod prvým automatom na lístky tak to prebehol Ratatouille, čau. Halus, no, však áno, treba. A, ale zase nebude núdza o jedlo, keď sa ocitnete v takej situácii. Přesně, najednou to nezní tak špatne, veď. Tebe ty morčátka, tebe. Ferdat, pičo. No, Petře, no? Pýta sa ťa Drudrus. Jaký máš názor na dnešní YouTube scénu a transformaci na dětský content? Dětský content dobrý, když to platím. A pak je můžou przdnit. No a vše... Ale ne, tak jako český YouTube co, no, tady se nic moc neděje.
Říkám, Sibiřin takový oldschoolovej, to mě docela baví. Všechno ostatní je prostě jako standard. No. Není... Ty fakt nikoho si nepustíš iba tak, že... V... Ne, že bych se jako propadl, pustil Taryho třeba, nebo... Stejka, vtipy. Fakt, ty ho filmoš. Ale Stejk, ty tvoje musí být výborný, že hej, ChatGPT, vole. Nabídně. Ne, tak on to on z ČSFD čerpal, ne? To je jedno, hele, milion dál, ty má. Milion dál. Milion dál, to je to, co je potřebný vědět, ale jinak si jen tak nikoho nepustím, no. Tam jako Fizi ho občas pro prdel, viď. Dobrý den, kamarádi. Píči pet. Akože, já Fizi ho cením grind. Jo, Fizi je v pohodě, podle mě. Jo, jako chalan určitě v Chile, ale prostě nejsou to jeho nápady, no. No tak nejsou, no. A proč by je vymýšlel, no? Trou asi. Když můžeš Mr. Beast šupky, mám na to rozpočet, nemám na to rozpočet. Tam už jde spíš ani ne, tak zvládnu to, nezvládnu, mám na to prachy, nemám na to prachy, no. Či i ten jako Mr. Beast temu bude stát nesmysl ty videa udělat, že jo? No, jako to nebude levný. Jasné, to není určitě. Jo, to nejsou videa za desítku, no, jako, jasné, že, jasné. Že zbouchá. Takže... Já nehovorím, že to jako, že není effort tam, len jasné. Prostě podle mě Fizi by mal na to vymyslet něco také dobré aj svoje, veš? Jako to by asi měl, no, ale proč? Je to prostě jako asi, na co? Asi, když to můžeš šlohnout. Asi ano. No, zajímá by mě jeho výsledovka, no, jestli to jako vychází ty videa nebo ne. Protože kolikrát, když vidím, tak jeho, řeknu si, no tak to je hodně low cost Mr. Beast, ale pak si vezmu, jaký on má čísla, jaký má Beast čísla a ty rozdíly v té CPN, tak on podle mě bude tak na nule z toho YouTube. No. Já si tak myslím, že on nezarába nejvíc jakože z YouTube. Ne, bude to merch. Merch no. Myslím si, že to je prostě jenom reklama na jeho merch, no, že jako ten dělá za nějaký net zero, aby jako neprodělal a vydělává na zbytku. No. Kogi. Pár pokusů tu bylo, znovu točení, ale nemá to smysl, málo času, hodně cringe na mě, nemám zůstanu jako mrtvý youtuber, možná někdy zase stream. Kogi, bratu, ty sa moc porovnáváš s ostatnými youtubermi, jeb na to, tak, a keď no. Prostě to chceš točit, tak to, čo chceš točit, kurva. Nerob toto, neserma, lebo já dojdem s bičíkom, tě pobijem. V Robloxe. V Robloxe. Neserma. Fakt, jako reálně, toto je ta mentalita, čo ma vie nasrať, že sa prostě hneď začne youtuber porovnávať s tým, čo teraz frčí. Veš, lebo potom jasné, že nevznikajú noví youtuberi, keď sa takto veš, porovnávajú v kuse non-stop. Nie, že na to prosím, na to, na čo máš chuť točiť. Nie, stáhni si v zmajinu a jedeme. Tak, no iné, kámo, tak keby Kogi, alebo Krafák vyhrabu starý majnú mapu. A revival, ty pičo. A bratu, že to, že proste mesiac by sme to hrali. Že proste mesiac to hrajme, aj starý ten, neviem, čo to bolo ani za. Gordon, Joker, Gritty, vole. Prestal si to, ty kokot. Vyhrabať niekde tie lidi, kde skončili, že jo. Kámo, to by čo bolo? Ty vole, já bych se posral od šťastia, že by jsme to zase. Jo, je to dobrý takový jako maraton, dát si prostě ten, že jo, nějaký SMPčko z toho udělat na no, konci velkou bitku a vysrat se na to po měsíci. To byla nadčasová věc, no, velmi nadčasová. A on to furt funguje, že když si umíš ten Hermicraft, jakoby, co jedou amíci, tak prostě lidi na to furt čumě, jako, jo, prostě je to baví, jako. Hlavně dneska v době, kdy je všechno prostě přepíčený, vole, každý 4 vteřiny střih, tak ty lidi prostě občas je ten klidný Minecraftový let's play, vole, kde si Echo, nebo jak se jmenoval, vole, kope díru a staví si tam, vole, automat výherní. My jsme toto akurát riešili, keď tu bol Adam, Vidrail, že prostě dneska jsou všetky videjka tak robené na ten dopamin právě, ve, že... Je to hodně nahypený, no. No, že podle mě za chvilku přijde nějaký trošku taky šiv, že lidé začnou trošku kludnější věci vyhledávat už vysloveně, veš. A to je vidět ten, že to je vidět ten, jak on se jmenuje, Penguins? Charlie. Jo, no, prostě ten, Charlie. No, ten nemá přepíčený ty reakce, nemá to přeeditovaný, ty lidi to mají rádi, protože zase ty vole, z toho nemáš epilepsii, ty vole, že si pustíš. Jo? Ono, ale ona i v tom zahraničí těch reakcích už jich moc není, že tam jako... No, když... Pyro si urobil druhý kanál na to, že no, on chce mít ten hlavní kanál na té lesba, no. Ten mě nikdy nebavil, ten mě jako... Nebavil Leafy, ten byl takový správně urvaný, ty vole, to byla prdel. Však já to viděl si, keď se vrátil teraz, nedávno, jak na to popky mi dával, potom dostal čapaky od YouTube hněď. Jo, takže no, jako... No, Pyro ma piče, on streamuje a robí eseje na hry, no. Mm. On si urobil ten druhý kanál, kde streamuje hlavně na to, aby mal love, aby jasne. Kým robí tie väčšie videá. No. Vlastne. A to cení. Ale tak musíš to niečím živiť, no. Ono, ako když necháš 14 dní na videu, bude ti stát pár tisíc eur, nebo v čom on to operuje. Tak to musíš něčím zaplatit, že jo? Ty view zase nemá 20 mega na videu, aby prostě to bylo rentabilní, no. Takže... A viděl jsi z iDubsa, co teda zrobí, kámo? No to je přihřátej, vole. To je normálně kak. Nevím, co se s ním stalo. No, našel si ženskou, no, poprvé vagínu a toho. No ne, ale tak on má dlho tuto čajku. No a co jsi našel, jak se skurvil, že jo? No ale doopravdy, když se podíváš, že jo, tak on dělal ty content copy v pohodě, no, no. Pak se snažil uklidnit kvůli monetizaci a pak přišla tady ta holka s tím OnlyFans a šel do píči, že jo. No jako tam to prvýkrát dojebal, kde to začalo obhajovat nějakou ten tu OnlyFans randu, ale teraz čo robí? Potom... Ty, nemám šanci, to jako. Já občas koukám na Cold Ones, že jo, ty jsou dobrý. Ty jsou skvělý, ty milujeme, kámo. Ale iDubs teraz, jak on robil ty creator clashe, tak ty fighty,
Ale on teraz vydal nejaké video, kde proste akože retrospektívne kúkal na tieho content copy staré a že sa za to stydí a takto. A ja na to kúkam, že kámo. Aj ty pičo, dostali ho, ty ma. No, pije tú vodu americkou, že co delá z tých žab, ty geje, ty vole. Ale John by mu to vysvietlil, ty vole. Teplý žáby, ty vole. Dávaj to do vody, teplý žáby, vole. Ale fakt, ale ne, že... to je vidieť, že tá americká, to sa tak nejak bortí, ty vole. Je to zvláštne tam, no. Je to tam mega zvláštne. Jo, ty podle mě poslat nějakou zprávu, ne, jak oni to měli, že jo. Demokracie sami k sobě, ty vole, bombardéry, ty aby věděli. Oni rozsévají tu demokracii po světě, ale udělali si jim nějaká freedom. Nám vypnu komentáře za toto. Nám vypnu komentáře, ty koko. Tyhle teplý žáby, no, to není sranda, ty vole. Aj bože. Bratu, Pokémon na kerce to hrozně cením. Máš Pokémona? Jo, všude možně. Že? Ty vole, jsi pokerovaný celý, já že to máš fixka. Jsem se nudil, že jo, dneska doma. Bo. Dneska po cestě jsem. Bo. Přesně, tyhle jsem stál na červený, ty vole, jak jsem se tady ťupkal. Co tam máš, řecko, ukáž? Aj, nevím, všechno možný. Dig rohlík tam? Dig rohlík a pindoura, ty pičo. Máš penis vytetovaný? Vlastně ptáka tady, já, kde, okay. Tady je pele. Ty, keby bylo fotorealistické, dostal by jsem ban. V Robloxu. V Robloxu. Ach, bože. No. Dobre, tak poďte ľudia na tie otázočky, nech sa spýtame Petra. Medzi tým, ja som mal niečo, čo som chcel dať a potom prišli kerky. Musíš si to? Musíš si udiať takovýto telefónne číslo na donaty a s otázkama, no. Môžu sem volať, toto sa dá napojiť na mobil. Jo. A že keď niekto volá... A za 99 to... za minútu. Keby to šlo. A to jde? Zařídim. Pohodne. Pozri sa na ňo. Paywall udeláme. Není problém, ako... Ne, no, jako ty SMSky jsou podle mě lepší, když jste, já nevím, 9 korun, to bez byde 4 padezní, oni se zeptají na otázku. Ty na tom handy srejžoval hrozný nesmysly, že? SMSky? SMS donaty, no. Fakt? Jo, ten domé končí na 99, 09, 29, podle toho, za kolik ten donate chceš mít, můžeš tam poslat a normálně tady cinkne, vyskočí SMSka, zeptá se na otázku. A jak to funguje, jakože... Že kde ti dojdu ty love, alebo jak to funguje? Normálně do toho portálu, je to jako když máš přes Streamlabs, že jo? A okej, že to se tam někde sbírá, můžeš to vyplatit. Pak si to, já nevím, 100 euro je to, nebo 100, ne, 100 korun je tam podle mě minimální výběr kvůli poplatkům, že jo? A dobrý, viď? Ty vole, tak dáme. Ne, ne. A nebo volání za 99 za minutu, no. A pak se Dušan slíknem. Zařídíme, není problém. Ty jsi už nad tím přemýšlel. Neříkám, že jsem nepřemýšlel nad různýma věcma, ale... Petr, a pak jsem doma ta hodlinka, ty v těch trenkách jíma ready. No. Nazdar fešák. Slyšel jsi o těch teplých žábách? Petr! Kurva! Aj, bože můj. Za všechno může Hillary Clinton, že jo? True, jak je e-maily leakly, tak už to nebyla ona, kálo. Ach, bože. Přesně, už to nemohla dělat po té e-mail. U Epsteina. Já jsem tu nějak mal nějaké další otázky na teba, ale ty si v podstatě na to odpověděl, jak jsme kecali, že comeback, že možno. Možno. Díky bratu. Hero, Hero, Lomino, Peťa, TV. A tak to už 4 roky furt nič nevydá ten kon. Neplý ryby, teda žáby, vole. já to vzdávám. Říkám, já budu muset být na Ramblu, že aby mě nezablokovali. Vole. Čo vravíš na site Hero Comeback? Tady jsme na to koukali a já jakoby cením Sebeřana, že je jako hodně oldschoolovej, ale Sajter je hodně oldschoolovej, vole. Sibiřan je tak dobré oldschoolovej, že Sibiřan... to stále drží dobu. Jo, jo, ale Sajter je fakt jako... Fakt jako no. No, on se prostě nikdy... Nic proti němu, ale jo, stojí to za píču. Jo, je to prostě... Jakoby... Za první už ti není 19. Není ti 19 a tyhle ty naskriptovaný pseudovtípky už mě úplně nebaví, no. A tak možno on má píči, chápeš? Že jo, ona si v píči mít bude, tak taky už to nebude kariéra, že? No jasné. Jo, jak Martin Fenin, vole, smůlám. Čo jsi ty, takže ty hovoríš, že by si teraz... Sniper Wolf. Fakt? To by si robil? Hele, můj business plán byl, jedu Sniper Wolf, Beastriak, a pak tam mezi to jednou za čas smrdnu Shopaholic Adele, abych natáhl nový views, že jo? Protože nepostavíš jakoby celý portfolio jenom na... A jakože Sniper Wolf to dokázala? Jo, dokázal, nebo ten její frér to dokázal, že? No, manžel. No. A oni sa rozvádzajú vraj. No a on teraz. Chce púlku, že? On chce púlku, kámo. No ale počkej, nevětší bomba byla to, že ona ani ty videa nevidela, že jo? Ona dostala scénář, namluvila to, oni to pak jenom sportovali dohromady, že? To je. A fungovalo to, ale právě jako můj business plán byl, že bych jel tohlensto, z toho bych dělal short form, protože to jsou odběry zadarmo, že jo? To prostě jako bez problému. A pak bych tam, já nevím, jednou za týden, za 14 dní mrsknul nějaký jako Shopaholic Adele, Datla, něco takového, aby to natáhlo nový, že jo? Protože... Tak ty bys išiel vysloveně v podstate algoritma abuse, nie? Ani ne, tak on to abuseovat ten algoritmus není úplně jako...
Warfy v dnešní době to už nepřijde. Jako, například... Dá se to. Já jsem třeba jako koukal, že jo. Já jsem v té době, když jsem končil s YouTube, viděl píču o tom, jak to funguje. A teď, když už jako tak nějak vím, tak jsem koukal zpětně. Ty videa, krom toho, že stály za hovno, moje poslední videa, tak ale měli vysoký ten average view time, že jo. Takže já měl problém, že já měl hrozně nízký click-through rate, špatný náhleďáky, ale jakmile už tam někdo dostal do toho videa, ty dal třeba 60%. Což ty vole, z toho jsem to tahal na 10 minut a poslední 40 vteřin byla četlá obrazovka, ty vole, tak jako... To ne, ty videa nebyly očividně úplně špatné, měly prostě na píču náhledovky. A ty by si byl dobrý, když furt robíš. Len víš čo, já si například za seba nevím, přesně, že by som robil čisto videa iba kvůli tomu, aby byl algoritmus šťastný. Uh-huh. Že mě občas rád robím kokotinu, jako jsme robili 24 hodin to VR-ko. Akože už to živote nejdem urobiť. Ale mám brá predel milca, bo jak se ti to rozklepalo. No kámo, ja som videl, jak fakt, keď som mal v proste v kýbu. Si dáš tohle z toho kamaráde a seš ty vole, jak v aťasu ty vole. No ale vieš, že mňa proste aj podcast. Vieš, že podcast, keď som vznikol, tak toho preto, lebo chcem robiť podcast, a ne, že teraz idem vyabiusovať proste štatistiky YouTube-ové. Ale abiusuje to pekne, ne? Jo, ako, no. To som nečakal. Já jsem to právě vůbec nečekal, že se to stane. A jo, jak to byly ty první, co začínali, no, ale v podstatě všichni už to potom jeli jenom na to, že je to zadarmo, je to relativně low effort, nebo dobrý, ty máš tam Roman, že se jmenuje. Romana, sorry. Romana, máš tady na to studio, ale spousta lidí to řeší, takže tamhle mrdne širokouhlej v objektiv a povídej prostě do nějakých mikrofonů, takhle to sprcneš dohromady, že jo, sync, kliknou, konec, začátek. A pošlou to tam, viď? No, to... A my hype, no, cast. Akože... No jako takto. Mě vůbec... Já nemám nervy na nikoho, kdo má podcast, lebo prostě at the end of the day na ten najlepší se bude prostě kukať. Hej? No, keď se nad tým tak zamyslíme. Čo má série je, že niečo ako keď proste sa brali youtuberi ako koti na začiatku, že proste sme cringe deti, čo iba kričia do mikrofonu a čaute. Tak sa teraz tak proste berú podcasty, že každý druhý kokon má podcast, kde sa iba vypráva, kto s kým jebal. No jasne. No a kokon, to je taká škoda, lebo podcasty vedia byť tak dobré. Jo, mne by dobrý a nemusí byť ani ako náročný finančne, to vás neberte za slovo, ne, ale ne. Sú dobrý podcasty, kde to je fakt ako pankárna, dva lidi, ani není vidieť kamera pomalu, ale jako je to znát, vem si, ty lidi začnou obrovský neonový nápisy, prostě první podcast Profi Studio, ty jsi to točil někde na stole, co si začal, jako postupně to buduješ, ale je to vidět, když někdo přijde, jako odzvučená místnost, světla, ty vole, 18 kamer ideálně, ne, ideálně jedna kamera, je to jako nenáročný, jo, šurka ty mikrofony prostě za 21, tak tam víš, že to není úplně o tom, že by to ten člověk chtěl dělat, nebo mně to tak přijde. Mohl si s tím začít, že ty podcasty nejsou nová věc, že mohl si s tím začít před rokem, před dvouma, před třema. Nevím, no. Je to znát, podle mě je to znát na těch podcastech. Když si někdo udělá podcast jenom proto, aby měl podcast, tak najednou máš 38-minutový podcasty s lidma, který se je vidět, že si fakt nemají co říct. No a máš tam potom iba ten jeden klip, co tam vznikol a ten. No, to jsme tady řešili, než jsme začali, že spousta těch podcastů a je to vidět, jsou stavěny na ten short form. Mm-hmm. Že to je fakt jenom o tom, aby z toho byli schopni vytřískat reely, TikToky, shorty a rvát to prostě a doufat. Mm-hmm. A pak prostě jdeš, ten podcast, jako zaujme tě ten short, je to třeba vtipný, nebo je to zajímavý téma, tak si to rozklikneš. A je to jediný zajímavý téma, že jo, na tom podcastu a říkáš si, ty pičo, nabejtil mě, ty vole. No, no, to prostě, vieš, že keď máš ten základ dobrý toho kontentu, tak ten short z toho robíš dobrý tak či tak, vieš. Že napríklad my sme tu nejak robili, však ten s Vláďou podcast podľa mňa bol skvelý minulý týždeň. Doba prdol dobrá, no. A z toho proste vznikli klipy až potom. My sme nešli po tie klipy na tom podcaste. Tehalo, že to kurva ešte aj musím vysvetľovať, vieš, že... Aj keď tu bola ona, Ivana, vieš, tá tu, tak proste ona nám povedala príbeh o tom, jak nemala love, tak proste tetovala rytné otvory, vieš. A to je proste klip, ti už toho vznikne nejako, lebo je to dobrá debata, vieš, vtipná. No ale keď proste niekto vyslovene farmí tie shorty, tak ten content akože sám o sebe stojí za kokot. Jo, a nejlepší sú tí, co mají ty fejkový podcasty, neviem, jestli to zachytil. Fejkové podcasty? Kamo. To je černá díra. Lidi si koupí ten šur, udělají si jako podcast a povídají sami pro sebe. A to vůbec není podcast. To jenom dělají jako, že to je vystřižení z nějakého podcastu, že jsou důležitý. No a většinou ti potom prodávají kurz prostě, jo. A ty si viděl určitě na TikToku ty tipsy, že se baví většinou o těch komiksoch, že? Jo. Že Kapitán Amerika. Ano, to není, to je fake podcast. No jasně. A to ty lidi dělají, že normálně dělají kariéry na fakeových podcastech. Někomu se to občas povede jako převést do normálního. To je ten, co zase dělá s tím... Dělá hodně jakových těch vojenských a jako konspiračních teorií, tak ten taky začal na fejkových podcastech, ale tomu to docela šlape i jako normální potom. Ale jsou přesně ty dva týpci Asiati s těma rovnátkama, no. Jak se baví, ale on to ještě i zně skriptet jako... No a tohle ty lidi normálně dělají a pak ti prodávají ten kurz, no. Halos, kurz, kámo, predaj mi kurz. No,
No, škola youtuberů, nebo jak se jmenovala tam. Když to robíš jakože worldwide, tak tam máš rakety. Fakt, že lidé si to zaplatí. Taky, no jasně. Taky... Hlavně vem si, tobě stačí, já nevím, s 3% click-through ratem a s 3% uzavřením, ty vole, tak máš, ale já nevím, třeba 1000 lidí prostě za týden si to koupí, jako. To je v píči. Víš, ale častokrát tam není, že například, že dají ti nějaký kurz něčeho, ale například tam máš, že kup si toto a máš o 3 efekty, o 5 zvukov a můj background a můj workplace za $10. No. Kámo, tak my urobíme. Hero Hero lomeno Peťa TV. Ne, my urobíme prostě, že getscamped.cz, dáme CZ, nech sa posenete. A prostě to je link, ktorý keď zaplatíš, tak ťa teba skemne. Vyber to nové a iba trollfacek ti vybehne. Malinký. Double. Ty si koko, zase budem počúvať. Nebude. Já si myslím svý, vím svý a neřeším to, ale jako lidi ty prachy dají. Jako je, no, to je to, že... To, akože aj sa mi to ľúbi, aj nelúbi, že ľudia si zvykli utracať online, akože aj im to je jedno viac menej. Tak mu tam dáš Apple Pay. No, a že proste im fakt utracajú. Máš merch na Apple Pay? Asi hej. Jo, neviem, to je výborný. Teďkon zásadne kupujem na stránkach, ktorý mají ten Apple Pay, že nemusím zadávať kartu. Jenom jem. Nice. A dálnice sa tím dá kúpiť v Čechách, takže to máš elektro, tobie to uprdele, ale dálnice sa tím dá kúpiť Apple Pay a je to výborný. No, na Slovensku si musím kupovať dálnici, by the way. 6 let za gram trávy a dálnici k tomu, ty vole. Halus. A v Čechách nemusíš tu dálnici ani ze Slovensku SPZ-ku kupovat, ne? Ještě raz? Že ty máš slovenský SPZ-ky, ne? Ano. A nemusíš mít, ne, dálnici. No, asi no, jo. Ale musíš sa registrovať na takom jednom úrade, že aby vedeli, že to ty, ale tak ako hlavne my máme na Slovensku, teda doteraz sme mali, už nemáme, mali sme zelené ešpezetky, že ty keď máš elektrické auto, tak máš proste zelenú, jasne. Čiže to vidí kámo radar aj z 300 km. A s tým ho príde. Ale musíš sa iba registrovať, je to u vás za free, ale u nás normálne platíš. A hlavne u nás v Bratislave, alebo napríklad u vás tu v Prahe, to je tak, že na modrých ja stojím proste za free, jasne. Ale u nás by si mal mať zľavu na takýto parking iba. Ale väčšinou na tej apke sa nedá zadať, že máš elektrické auto, čiže platíš full price. Čaute. Ja si myslel, že v Čechách to si zapíču, skúste bydle na Slovensku. No, ty vole, jako. Je to ako halus. No. Ja to říkám vždycky, že mi nadává na Čechy, říkám, skús to jinde. Tam to bude dobrý. Tě bodnou. Jo, no. Ježiš, my máme 798 tisíc odberateľov. Dek, za chvilku 800k? 888 tisíc, no. To chce. A německou oslavu k tomu. Peter. Ale ne. To je dobrý čísličko, no. Teda. Peter. Kámo, keď mi po tomto podcaste nepríde strike, tak budem, asi si buchnem. Strike čampan. Je to nejmenší, tebe. Ty teplý žáby přijdou. To jebem tu tak. Nechci sa mi dvaja baviť, ja idem do piče odtiaľ to. Hovada. Nie, yeah. Yeah, počkaj. Zeptej se Pity, jestli se ještě baví s Vláčou. S Vláčkem? Mašinka Tomáš, Čuču. Tak kdo? Asi Vláďo, hádám. A s Vláďou. Jo, občas si zavoláme s Vláčou. No. Já jsem viděl, vy jste často jakubíme spolu. Občas si říkám, občas si cinknem, no, jako, jak to dá, taky má toho dost svýho, já mám dost svýho, takže takový všelijaký, no. A máš ještě někoho z YouTube, s kým se nějak extra bavíš? Nemáš? No, vůbec, seru na ně. Kao. American Motor, přesně. Pejte kvapku, z tý nebudete teplý, že jo? A na Slovensku by mi to prešlo. No, ty Slováci výborní a Poláci, jak to zakázali, no to miluju, že jo? Zakázali? No tam podle mě nemůže být teplý v Polsku. V Polsku nemůže být teplý? Myslím si, že jo, potraty a jako homosexuály zakázali. To je nejsilnější interrupční zákon, bratr. No to vím, že interrupce, hej. No a podle mě normálně jako veřejný projevy náklonosti ke stejnému pohlaví, no je za vás. No jasně, že nesmíš. Ale zkoušeli protestovat, taky se řezali, že jo? Starý dobrý časy, man. Peter! Kurva už! Máš tu kapesník někde? Ne, nemám asi. Kurva. Já mám hajzl, tak se to... No, vybehni kludně, keceš. Abo to jsem. Takže tak, no. Čet, já si vás takhle vezmu. Zober si to, ale opovažitě tu tak mi dať ban. Myslíte to, že zvládnu, aby mu to zablokovali ten kanál, než přijde? Názor narod Velten, zbytečnej. Dále. No tady hnedka uvidím, už dvakrát se ptal narod Velten. Nevím, já jsem Adama Jichu nikdy neměl moc rád, jako. Na mě byl moc jako přecitlivý, ale mi přišlo. A to já necením. A Polán, přesně, kurva bober. Dík.
Jo, na mě, moc, na mě moc měkej, ty vole, mi přišel vždycky. Jak jako měkej? Moc ventiloval svý problémy, seš chlap, tak zavři hubu a neotravuje to. Petře, to vidno, že... Tak, jako, to vidno, jsou tady nějaký ženský, vem si, že přijdeš někam a chlap začne, jak to má hrozně těžký, jako něco trápí, tak tě prostě sere. A tak některý lidé ten YouTube vidí jako ventil, chápeš? Tak ať se ventiluje, ale ne před těma lidma, ty vole, jsi pak močka. Čaj, někdo to má rád. No, tu jasně. Tu vidíme ten influence Joe Rogan a... Cože? Joe Rogan enjoyer. Ty vole, je to tak, no, teplý žáby, no. Ale ne, jako já jsem nikdy nebyl úplně citlivej, no. A jako vadí mi to, když lidi prezentují svoje city moc jako veřejně, no. Přijde mi to takový jako slabý. Tak jako mně to přijde tak, že... Brečel bys na videu? To nevím. No, tak... Já jsem plakal na videu. No ale ti přišel ten play button. Ne, když bylo 10 rokov na YouTube a všetci no, tak pěkně to je nostalgie, to je v pohodě, ale brečet, že ti něco trápí. No. To nevím, já to nevyhledávám, ale zase chápem, proč to někdo robí. Chápeš? Dobrý, ale jako chápu, kdyby tě trápilo něco, že bys brečel, že ti YouTube nemá rád, ale tebe něco trápí ve tvém osobním životě. Brečíš potom na YouTube a pak ještě říkáš, že by to lidi neřešili. Když někdy jsi chcanka, tak jsi uražený. No. Tam jako... Nevím, jestli dělá jako Adamíka, ale říkám, nikdy jsem ho neměl úplně rád, no. Nevím, no, jako já jsem nejky. Ho, já vždycky si od něho pozriem nějaké také ty bizariky. Já jsem mal rád, keď robil ten deep web, to vám bavilo. Alebo on vždycky dojde s nějakou zajímavostí, čo se týkalo techu něčeho, tak to si pozriem. Ale jinak, že by som vyhľadával jeho content, to asi ne, no. A nejvtipnější bylo, když posílal to péro s tím kuželem, a to bylo dobrý. Péro s kuželem. No, měl, že ho v pokoji nějaký takový ten dopravní kužel, no posílal nějaký holce péro a lidi to analyzovali, že to je jeho kužel, že jo. Peter! Ty otváraš staré rány. Ty jsi sem dost... Se hodně old school, no. Ty jsi dost tak old school. A už jsi si vyčiloval cecičky. Ty vole, čilujou furt, ty má. Kázal bych vám je, ale to už by už ani nikdy nic. Kámo, zober si, že Vláďa mal čus N, hej? Ej. A ty vždycky si povedal ľuďom, nech si vyčilujú cecičky. To je halus, no? Ešte si mal přidat Vláďovo N-ko k tomu a... Takzvaný nebezpečný odpad, že jo? Tak... Oj, bože, co je s kamerou? Čo? Co je s kamerou na oba dva? Niečo sa stalo s kamerou? Je, to je GoPročka. Je, akože tohoto. To sa prehrála, no. No, GoPro proste. My musíme zohnať proste široký objektív na celý stôl. Na to, poříte fotek. To tu, no? Poříte to Elgato, to je dobrý. Ne. Lebo to ide do HDMIčka, vieš, že to celé. No tam to pôjde USBčka, no. No tak musím sa z predlžovačky ďalšie zháňať. Ne, ja mám rád, že to je všetko v jednej tej karte a hlavne Roman to tam môže prepínať, chápeš? Takhle. My to tu máme tak, že všetky tie kamery idú do Blackmagic tam. A tamto Roman tam má tento software. Taký, no. Čo, on má proste software a bum, môže takto, krásne, chápeš? No takhle. A to je na tomto bomba. To je Joe Rogan shit, ty vole. No to je super, vyzerá to brutálne. Dík, jak, profi, si, no, jak si ho zakryl. A nemusíš stříhať, že, což je výborný. No práve, že to je live všetko. To je brutálne, to je super. Ja som ešte videl, že sa robí cez AI-ko práve, alebo ani ne cez AI-ko, proste to je taký tool, že bere mikrofony a podľa toho, kto keca, tak je na ňo záber. Lenže keby sme sa prekrikovali, tak by to blikalo jak blázon. Jako viem, že je to plugin do toho, je to do premiéru. No, no, to Autopod hej, to áno, áno. A to sa stříha, to je fajn. Áno. Ale tak to ja nerobím. Aj veľa ľudí písalo, ja som dal tam timeline z toho 24-hodinového videa najspäť. Že som dal timeline na Instagram a hneď ona ešte ty typy triky, že a prečo to nestojíš takto a takto, že hoši, ja stojím takto, 11 rokov, piču, kurva. Ja tam kamtázy, ty vole. Kamtázia studio! Bože. Kámo, lepšie, ak movie maker. Fraps, ty vole, k tomu. Fraps, čo mal... Fraps bol najviac krst program, lebo dvojsekundové video malo 6 giga, kurva, a nevedel si prečo. A sebrodil všechen výkon, tyvo. Iba mne nefungoval počítač, tyvo, jsem to zapnul. Ale to je pravda. A potom prídeš na Bandicam. Tvé Bandicam nahoře unregistered, ty vole, a jedeš. Jo, a potom si to dal preč. No, OBS-ko, ty vole, to skurvilo úplne všechny, to ty vole zadarmo. A fakt funguje to fakt. Jo, to úplne všetkých poslal. Ja si pamätám, že není asi viac krekovaný program, čo som ja mal v kompe, než Bandicam. Ja ešte pak... premiér starý. Václav posielal 20 českých. Ďakujem. Zatej sa pýty, jak seržval holku v Mekáči. Ty si seržval holku v Mekáči? Asi jo, no. Podľa mňa si chtěla fotit, když jsem žedal. Ty vole, máš Big Mac narvanej v hubi a ona přijde, že mi fotil. Že jsem mi zbil. Ne, v Robloxe, v Robloxe. V Robloxe. Letěla z Novýho Chodova až dolů, ty vole. Joň. To neviem, či bola dobrá otázka. To sú zase tie nevinné otázky, ktoré skončia derailed úplne. Kámo, Bandicam kreknutý, unregistered Hypercam, kto si pamätá? Hypercam bol aký dobrý, týma. Hypercam 2. Ach, bože, kámo, to boli tie struggles, kámo. Kedysi,
rozbehnúť s takým starým kompom video na Let's Play. Ty krámo. Čo ti? Ja som videl, že ten Minecraft videl sem ten čak pred sebe, ty všem je tam mlha okolo. A 13 FPS. Čau. A to nahoře, vole, to žlutý, ten červený byl ve Frapsu, kde si nahrával 11, 9, 3, ty vole. Áno. Ja si pamätám, že keď som dal, že nahrávať Frapsom a do toho som dal ešte cez Windows Live Movie Maker, bola druhá apka, kde si mohol nahrávať facecam, dokonca som zapol spolu, kámo, ten kombi ma... A v mikrofóne nič iné nebolo. Iba... Ja som si kúpil popfilter. To pomôže. Nepomohol ani kokot. Ja som mal hlavne predtým ešte mikrofón na takej pičovine, čo bolo, že proste som mal mikrofón, tam bola taká sranda táto, čo sa šorkuje tuto na mikrofón, ale to som ja mal položené v stojane na CDčka a to som mal na dvoch hrách. A ja keď som je bol do stola, tak ten mikrofón robil 2 minúty toto. Vieš? Čiže iba to audio, že... S efektomaty. Áno, to boli časy krásne, no. Na jednom monitore všetko robí. Ja už si neviem predstaviť mať komp s jedným monitorom. To je v piči. Názor na Nitus už tu bol, bratu. A fusy máš také. Hej, fusy máš také. Byl dobrý Nitus, ty vole. Jak dělali ty vole ty soutěže o ty paysavky, to bylo výborný, ty vole. To byl biznis, ty vole, škoda, jaké nevzali v té době. No já jsem těž nerobil paysavky nikdy. Já jsem ještě robil můj první biznis YouTubeový, a skôr teda Twitchový, lebo já jsem zároveň aj na Twitch, aj na YouTube. Tak došli za mnou Poliaci. Jo, to jsem dělal taky, ty registrace. Jo, zaregistruj se. No, za Eurko, ty vole, War Thunder, ty vole, jak to lítalo. No tam bylo rozdělené, mal jsem. Tam byl ten Maciej, že jo, takovej. Áno! Zbrat, jsme dělali podle mě spolu. Jo, je to dost možné. A se Slážou. Áno. A Sinister taky podle mě. A to bylo také, že tam byly ty free-to-play hry, ten World of Warplanes a ty World of Tanks. A Shakes and Fidget tam podle mě bylo taky zrovna. Je to dost možné, že aj browserovky nějaké a... Každá hra mala iné love za to, že sa niekto cez teba registruje. Tyto sme hráli, podľa mňa spolu sme tady natáčali takýto fejkový lolko. Jak bolo ve tři... Shards of War! Ne, to bolo takový to... Ty vole, jak sa to menovalo? Shards of War? Myslím, že to bolo Shards of War. Mne sa zdá, že boli. Bolo to proste lolko, ale z pohľadu Vovka, že jo? Jo, tak ne, Smite! No, tam bylo Eurko za registraci. Tam bylo! Ne, nějak 89 centov, no. To je jedno, prostě banger. Jako nejvíc bylo za World of Tanks, ale tam chtěli hrát, aby to odehráli ty lidi. Chvilku, to dvě Eurka, ale chtěli hodinu playtimeu, vole. A to nešlo takhle. Na jako Smite stačil, keď se regli, kámo. A to si pamätám, že já jsem z toho zarobil prvýkrát nějakých 150 euro. A jsem si za to koupil telefon a cítil jsem se jak boh. Ty vole, jako jo, podle jsem třeba 150-200 eček z toho tahol měsíčně, když to šlo. Ty vole. No, keď to išlo, tak dobré. Tak... Maciej mám furt ještě v kámoši. Já tě ještě na Facebooku. Jo, bratkáč, ty vole. Jo, Maciej. Shoutout Maciej. Přesně, asi nekouká, ale... Kámo, bože, to je tak dávno, to je to 2013, no, 2014. Nebylo 16, 17 možná. No. I čo, na co, ty vole? Na PayPal to posílali Poláci, ty vole, veselé. Smlouva neexistuje. Kámo. Ani nevím, co s tou stránkou stalo. Ani já ani nevím, jaká byla ta stránka. No, taky nevím. Ta prostě to byla ale obyčajná stránka, kde byly iba hry. No jestli nějaký kód jenom, ty, nebo jako dělal si vlastní odkazy, že jo, a registruj se. Ty prostě referál. Ty vole, tak to je extrém. Jo, to byla dobrá věc, ty vole, to mě bavilo. Halos. No dobré, dámy a páni, dáme ještě pre Peťka nějaké dvě posledné dobré otázočky. A... Něco o těch žábách bych rozebral. Ne, už ne, prosím. A nebo o covidu, jako to je taky silný téma. Ty jsi antivaxer, alebo čo? Já jsem navaxovaný obouma, ty vím, že jsem musel, ale nevím. A čo si, čo, jak jako? Tak člověk chtěl vypadnout odsaď, že jsem si udělal tečku. Vole. A jakože obouma, jako myslíš, že obě dvě dávky. No, ale když jsem nejhorší vomrt, já jsem se nechal ty píčo navočkovat. Jak čůrák jsem to do sebe nechal nahulit a ty smrdi to týden potom zrušili. Já jsem ještě nemohl ani vycestovat, protože jsem musel 14 dní po očkování. A ty buzeranti, ty vole, to jsem zrušili. Jako by... Ale ty vole, víš, jak jsem byl nasraný, já jsem se nechal opíchat, jak štětka, ty vole, a oni to týden na to zrušej. Mě ještě ani neplatilo v té tečce. Bože. Mě v té tečce ještě ani neplatilo, že jsem se tím mohl prokazovat a oni to ty mrtky zrušej, ty vole. A pak nemají být teplý žáby, ty vole, jako. Peter. Jako hrozný. Oh, bože. Názor na asi myslí NFC čipy do ruky. Ja, kámo, zbytečný. No práve, počkaj, keď bude fakt, že čip, čo si môžem dať proste niekde pod kožu, kde mám tu všetky... Tu tečku si tam hlavne nahraj, no. To je dôležitý, vole. Keď tam budú všetky moje údaje, že nemusím so sebou ťahať občiansky, že by som tam mal vodičák, poistku, všetko, proste mi to iba jebnú sem pod kožu, že hoci kedy si to je dobré, že sám nevykusneš, keď to bude srať, tak prečo? Jo, jde tam k tomuto očkování GPSku a zakážou ti jezdit do Brna, ty vole, jako... Nevím, no, jako...
Zatím je to zbytečný. Jo, teraz určitě když vole si nejsou schopni ani úřady mezi sebou nic říct, no, tak představa, tak je to těžký sci-fi. Bůh ví, co si tam zaneseš a pak budeš mít ty teplý žáby. Já bych, Péter, já bych se možná ještě skôr spravil, že dojdeš někde s nějakou svojou vzorkou DNA, tam si tě zaregistruju, veš, a někde dojdeš, dáš otlačok prstu a... Výborně, to je super plán, no. A pak nebudeš mluvit o těch teplých žábách, no, ty vole. Vysvětli ty teplé žáby. Ne, nevysvětluj! Ale jsme ty takové... Ne! Pust to na YouTube, Alex Jones, Gay Frogs, ty vole, to tam ne, bude. Ne, no daj, ne. A právě jsi si zařídil, že Duklok plus na Rumble, vole. Ne, to, ne. Tak to tam nedávaj. Tak pověď, co ne, o té americké vody. Čo je americká voda? Oni totiž v Americe do té vody dávají nějaký příměsi. A je vyzkoušený na žábách, že to dělá z těch žáby nové buzeranty, že se mění z chlapů na ženský, že jo. A je to výborný, ale Jones jsou toho hrozně rozčílený, když to popisuje, že jo. Bože. Máš nějaký paranormální za... Ne, prosím. No daj, nemáš? Ne. Nemáš? Ne, nej mi 13, ty vole. Hele, to jsou Gay Frogs, no jasně. Ne! Turning the frog. Daj to znova. Chemicals in the water that turn the friggin' frogs gay. Turning the frogs gay. Turn the friggin' frogs gay! No? O tom si přečtěte, ty teplý žáby, to je hodně heavy, jako. Teplý žáby. Oh. Kámo, já se poserem. Jaj, bože můj. Hoši, názor na Čeky, jo, to už bylo. Rod Velden má čip. No, to odpovídá, to odpovídá. Ty šikár. A pije vodu z kohoutku, že? Já jsem za všetko, čo by nám zjednodušilo život, ale otěl potěl, no. Chápeš? Tečka, no, nedávno jsem ji odinstalovával. Tečka? Jo, to jsme měli v Čechách, tu aplikaci na ten COVID, že jo. A to nebylo to Erouška, alebo něco také? To byste měli, možná byste měli tečku. No. Tečka, my jsme nemali žádnou apku, že si myslíš, že my jsme doma, doba kamenná u nás. My jsme ukazovali no. SMSky. Reálně. Ale to bylo dobrý, dokud to šlo, tak já jsem měl template a jenom jsem přepisoval datumy, že jo, jakoby na ty. Ale počkej, my jsme tady byli tak v píči, že jsme normálně, když si jel, vole, do práce, do kanclu, tak jsi musel frérovi říkat, proč jdeš do kanclu, vole, jakoby normálně kontroly mezi krajema, že jsi nesměl přejíždět. Aha, okej. Okay. Jo, takže jako normálně jsi měl u sebe občanka, řidičák a papír, vole, proč jdeš do jiného kraje. A to byl my. Jo, a to bylo hrozný, ty. Bylo, no. Já jsem již, já si pamětám, že jsem šel za rodinou. Bol som jediné auto na diaľnici, lebo fakt tie okresy boli zavreté, lenže tým, že ja som mal, proste moja náplň práce je točiť. Aha. Tak ja som mal ísť všade. Dík, potrebujem to natočiť, vieš. A na každej hranici okresu ma zastavili. Dík, idem točiť. A ja idem točiť. A mal som sa sebou foťák pre istotu, že im pak ukážem. No a stačilo im to. To bola tak strašne divná situácia celá. Víc teplej žáb, ty Ester... Kamo! Teplý žáb, ja tu říkam, fúd, ty vole, nevíšte im, ty vole, nevíšte im. Ester píše, pracujem v obchode a normálne sa na tieto žaby pýtajú aj na Slovensku. A keď si nájdu taký výrobok doma, tak to chodia vrácať. Extrém. Čo? No, je nejaká látka, co proste žábám likviduje reprodukční orgány a sú z nich ženský, no. Fakt? No jasně, teplý žáby. A to se dá do vody? Ne, no, tak to je normálně zobrat z zóneho a čau tě. No, tam rostou třetí nohy, tam kde tohle stáče. Tam se ti to vrátí náspět. kvapka.gg/duklok. Tohle z tebe neudělá buznu. Ty kámo, Peter! Bacha na to B slovo. Bomosexuálo. Kámo. Aska Gangsta, pamatuješ? Rododendron! Píč, jak býva Rododendron. Toto je ono, čo sa teraz zobrazilo aj na nejakých produktoch, sa mi zdá takýto znak a ľudia si myslia, že to je s ním spojené. Jo, to som taký zahlítnal. Desole, že jedou tohle z toho silne. Kámo, desole. Ale ako... Teplé žáby, no, ty vole, to je jako... Teplé žáby. To je na merch úplne jasný, že jo? Piny. Antiky žába, ty vole. Bože, to je sračka, brato, to je strašné. A nevíš, no, trošku veselý, no. No, toto je, toto, že to, mal, že to malo gránko. Že gránko má tam ten, insta, že tam má vlastne toto nalepené, tú žábu, ale ja to nechci kupovať kvôli tomu, že tam je proste tá žába. To teplá žába, no. Ale ja som niečo také videl, že nejaká stará pani to fotila. No? Že to ne, že už je to aj u nás, pozor! Tak no. Toto to bolo. No, ale že jsme celou dobu pravdu, že jo? To je to nejsmutnější. No ale počkej, vole, nejhorší, že dneska jako se mu směješ a ono je to pravda, ty vole. Jako. Že jako fakt to robíš s tými žabami hovadiny. To bych se tomu nedivil. Ne? Teďkon se mu smějou, za 10 let to bude pravda. Ty konspirační teorie už jsou jenom plány, že jo? No, musím tady dělat kus randu, no. Ach, bože můj. Petře, čo?
I křivý jak cíp, začni cvičit. Nice. Nice, bratu. Hmyz a chemikály jenom. Tomu bych se vůbec nedivil. Chemtrails, ty vole, taky není sranda. Kámo, já si pamätám, že byl post na Facebooku nějaký pán. It all makes sense now, vidíš? Wake up, ty vole, escape matrix, já vám to říkám furt, top G. Počkej, jak prostě na typkým barakom preletěl lietadlo, ne? A hned type chemtrails, takže dyk. A víš, že odfotil si dvor, jak mal celý poliatý octom. Uh-huh. A že susedia, nebojte se, že už jsem to vybavil. A já to koukám. Ty jsi si polial celý dvor octom, lebo jsi si myslel, že prostě to zachrání susedov. Tak to je halus. Michal hovorí ohledně toho gránka tej žaby. Na toho nesouvisí na produktech z udržitelných zdrojů je logo Rainforest Alliance. No to chápem. Lidi věří, že v takových produktech je hmyz a chemtrails. Těm chemtrails bych i věřil. A budeš mít teplou žábu z toho. Jakub poslal... Takže crazy frog jaký homosexuál. Je to tak, ty jadadadadadam. Jakub posílá 100 českých a hovorí, takže crazy frog je taký homosexuál. Přesně. Říkám, je to duševní nemoc, no. Tento podcast je v píči. To jsou takový ty vtípky, že jo, s těma pohlavíma. No nič, toto bude. Ty asi říkat nebudem dneska, ne? Asi dneska, ne. To myslím si, že už jsme dost daleko dneska, že jsme to dost jako vyhrotili. V Teplicích, přesně, tam to žije. Aj bože. Prát. Teplé žáby ve Fortnite. Ty duhové žáby tam. Aj bože můj. Či viděl Petr nový blíč? Neviděl jsem nový blíč. Já jsem ani neviděl starý blíč. Starý blíč byl dobrý, ty vole. Pak to sekli, že právě blížíme se moc blízko k manze, tak si dáme voraz 12 let nebo jak dlouho. To je jak já, že zítra bude video. Ty vole. Tak proto máš rád blíč. No hele, hero lomeno Peťa TV jenom. Snad založím doma. Potkala jsem se i s tím, že si někdo myslí, že v Kinder vajíčku a Nutelle jsou rozmělé ty děti. No a víš, že za to může. Hillary Clinton na Ukrajině měla ty farmy na malý děcka, jako. Peter, do píče, tento podcast byl hovna. Počítá někdo, kolikrát to řekl o těch teplých žábách? Dobré, dáme poslední otázku na Petra a katněme to. Ale je to kvůli tomu, že Gates do té organizace Rainforest investoval x let zpátky a myslí, že snaží otrávit kvůli přelidnění. Vůbec bych se tomu nedivil, protože slyšeli jste u těch očkovacích komárek Gatesovi. Tam hrozí underpopulácia, kámo. Ne, ale Gates je fakt jako divnej týpek, ty vole. Jako. No je zvláštny, a no. Tak jako nikdo, kdo... Na jakém ostrově, že to býval? Prát. No a tak podle mě každý, kdo je jakože taky, že... Však je aj mask, chápeš, on nemůže být úplně jako 100%. Teplý žáby by vysvětloval, proč existuje Francie, je to tak, no? Lebak, já vás jebem, můžu to katnout, hoši. Ty žáby, dobře, to jsme čítali. Hej, ten Fortnite Family Friendly update, čo? Čo? On vymazali z hry každou, alebo každý skin, čo má zbraň, alebo má pás s nábojmi a také. Fakt? Mhm. To prečo? Neviem. Odkud? Z jaký hry? Z Fortniteu. Ježišmarja, posrední dětské. Kdyby hrali Modern Warfare 2, ty vole, samý N-ka tam padaly. No tak, a to je teraz ještě. Ale víš, čo oni urobili, že se už moderuje aj voice chat? Ty vole, to pena píču. Mm. Nemůžeš těm kakaovým lidem vysvětlit, co jsou zač. Ale to je teďko mě mega baví, že jak už nebudu jim říkat tak, jak jim říkali vždycky, tak to prostě různě komolej, že jo. Jen taky fried people a takový. Peťo! Já to jebe, my jsme dneska, fakt já po dnešku dostanem asi čapaky od YouTube, bohužel. Každopádně... Emil to furt ještě dělá? No, už má se na mě vyjebe, jo. Prej, ale ty teplý žáby byly fakt moc, jako. Volala mi Hillary, že tohle by nešlo, jako. Já si pamätám, keď došla prvotně takáto cenzurka na ty hry, že v LOLku bol Graves, že mal cigaru, jo, a dali mu to preč, a potom boli Mafia skiny. Bol Mafia Twitch a Mafia... No, tak už sa nevolajú, už že Criminal City, alebo niečo také. Nemůžu se volat mafia a já na to koukám, že kámo. Hele, kvapka bude mít teplý žáby na plechovce, na právě, že ne, tam bude přeškrtlá teplá žába, že jo. Bude škrtlá vlajka, že to se prostě nepočítá. Ne? Já to asi jebem, bože, pete. Ach, bože, no. Hele, Ondrej Babylon, ty vole. No. Co se to je žujevcíčko? Konečně normální otázka. Jo, koukal jsem, no. Hej, koukáš no, tam? No, občas kouknu, no. A máš aj favorita? Oni ne. Nemáš? Mě baví ten Sugar Show, ten je docela dobrý. Mm. Taková jako pohoda, no. On robí aj YouTube. Jo, právě. Černokněžíci. Co říkáš do datlovou insolvenci, kámo? Jeho věc, já tak nehrotím. Okay. Ale keby točíš stále, tak máš o tom video. Hej. Ale jako to, no, ale je to jako jeho průser, no, ať si poradí. True, true. No nížoši, asi to tu zabalíme.
Lebo ja sa fakt bojím, že za dnešný stream dostaneme fakt extrémne čapaky. Čo myslíš, Roman? Padlo veľa B-wordov, padlo aj o deťoch veľa vecí. Ty sú fajn, že? No? Ale chráňte svoje deti, že? Nech si pro ne přijdou. Prečo tak, a chráňte ich aj na internete, aby o nich Peťa netočil videa. Hero, hero, Peťa TV. Dámy a páni, toto bol 50. diel Rekastu, hoďte aj Petrovi follow na Instagrame. Na Hero, hero. Na Hero, hero. Možno to bude postiť so žabami. A dajte odberaj tu. A díky, že sa dneska pozerali a počúvali. Vidíme sa na budúce. Čaute sa, ahoj. Čus. Už se nestreamuje, nebo se ešte streamuje?